Zdravím už z Brusu dílu z takový podcastu. Tentokrát mám ve studiu Pavla Moravce, spoluzakladatele Brain Systems, provozovatele Brain Poolu a bavíme se o čem jiném než o pooled miningu, o tom, jak se těží Bitcoin v půlu, historie půlu, protože Slash Pool, dneska už Brainspool, Pool, je jeden z nejstarších půlů, už od roku 2010 těží Bitcoiny. Bavíme se o halvinzích, o security budgetu, o vývoji ASICů O e, přidávání vtipných zpráviček do Coinbase transakce. Zkrátka všechno ohledně těžby, u miningu, stratum V2 a takových věcí. Velice skvělý díl, který stojí za to si zhlédnout. A poděkování sponzorům. Prosím, nepřeskakujte tuhle část. Na konci téhle části bude ještě jedno zajímavé oznámení o nějaký slevičce. Hlavním sponzorem podcastu Brains a celý díl se budeme bavit o Brains, takže jenom stručně brains 7 icom všechno, co chcete vědět o těžbě, Brains Insight, data ohledně bitcoinové těžby, Brains Publishing, knížky o bitcoinu, jako je moje bitcoin peníze, bitcoin od luka peněz od státu, kterou najdete třeba v mém e-shopu stekuj.cz e-shop. Sponzorem podcastu je taky firma Trezor, trezor.io, hardwareové peněženky, Trezor Model 1, Trezor Model T s dotykovým displejem Shamir Backupem. Zkrátka, pokud chcete mít svůj Bitcoin v bezpečí, používejte hardwareovou peněženku Trezor, trezor.io. Třetím sponzorem podcastu je Ecofarma Arnultovice anebo Pokud si na e-shopu biomasíčko.cz nakoupíte více masa, dostanete fešní ponožky. S promokódem Stekují, dostanete 10% slevu na první závoz. Protože Ecofarma Arnultovice vám zaváží maso přímo až k vašim dveřím. 20 dní vyzrálé maso v biokvalitě. Já ho mám velice rád, vy ho budete mít rádi taky biomasíčko.cz promokód stekuj na 10% slevu. A ještě speciální oznámení, příští červen se v Praze koná BTC Prague. Největší bitcoinová konference v Evropě očekáváno je asi 10 000 lidí a desítky zahraničních speakerů, jako je Stefan Rivera, Adam Beck, Giacomo Zuko. Takže určitě stojí za to se o tady té akci dozvědět více. Pod videem naleznete promokód na 5% slevu, affiliate link takže si můžeme vzájemně vypomoct. Podívejte se na BTC Prague. Kupte si lístky, včas ještě se speciální 5% slevou. Díky a teďka už jdeme na díl s Pavlem Moravcem. Ahoj, ahoj. Vítám u dalšího dílu z takový podcastu. Tentokrát je tady se mnou Pavel Moravec, spoluzakladatel Brains. Brains asi nemusím moc představovat. Provozovatele dříve Slashpoolu, dneska Brainspoolu. Všechno, co chcete vědět o Bitcoinové těžbě. Ahoj Pavle. – Ahoj, díky za pozvání, ahoj všem. – Díky, že jsi dorazil. Už uh, mám docela slušnou sbírku Brainsáků. Měl jsem Honzu Čapka, měl jsem Kristiána, teďka mám tebe, někdy snad budu mít i Jáchyma. Uh, mám od uh, kluku z Brains uh, notičky, na co se tě ptát. No, uh, – S nějakým easter <laughs> Takže uh, Prej ty rozumíš jako tomu půlu a tomu půl miningu. No doufám, že jo, no. Nějakou tak. chvíli. Bylo by dost hloupý po tolika letech uh, strávených s tím, uh, s tou technologií a s tekem, kdybych uh, nerozuměl, no? Tak nám to vysvětli a hlavně uh, tu historii, <laughs> protože vy jste uh, ne možná úplně první půl na světě, to je takový ten mýtus, který se od vás říká, jste asi první uh, jste ten půl, který přežil z těch prvních půlů, že jo, to, to je uh, zajímavý téma, protože uh, já jsem vlastně dlouhý roky uh, žil v tom, že to je první půl taky. Mm. A, a, ale protože jsme se vlastně k, k Slash Půlu v té době uh, s Honzou přichomitli až v roce 2013 na začátku, mm. tak uh, část té historie uh, půlu není něco, co já bych zažil, na vlastní kůži, takže i, i, i pro mě to vlastně pak byla trošičku novinka, že uh, ten ta úplně přesná, uh, nebo ten přesný začátek, kdo byl jako první půl, uh, není naprosto jako striktně jasný. Uh, já jsem přesvědčený, že uh, slash půl uh, byl jako první nějak rozumně fungující mm. a, a do dneška vlastně fungující, což je obrovská rarita, když uh, se člověk podívá na, na mapu půlu N let dozadu a čím dál do historie, jak tím, tím méně známý a známý jména ty půly mája postupně vlastně všechny odumřely. A, mm. a jediný, který teda se drží takhle dlouho, tak je ten první, nebo téměř první, těž, těžko říct, což je jako zajímavá rarita, ale zároveň kdykoliv to někdo, s kým se bavíme, vlastně slyší, tak je to, to úplně neuvěřitelný číslo, asi 2010, Aha. V tomhle tam prostoru je to prostě pravěk, a, oh, jako to obrovský. A, tak já nemám potíž s tím, a, když někdo říká nejstarší, no to prakticky nejstarší asi. Jo. A tak vy jste to teda, vy jste se s Honzou a, začali věnovat půlu v roce 2013, si říkal. Přesně tak. A v té době už byly asiky. Já si myslím, že jo. A byla to taková takový zajímavý období, kdy a je to deset let zpátky skoro, tak já budu se trochu, trochu pátrat, na to člověku splývá, ale já si pamatuju si na, na těžení na grafických kartách, na, na příchod FPG Mindru, mhm. a což je vlastně mezistupeň a, potom před ASICama. A pro někoho, kdo, kdo neví, FPG jsou programovatelný, a, programovatelný, hardware, kdy, kdy vy si nahráte kódem a, do toho zařízení jak, by, jak byste chtěli, aby vypadal uh, váš čip, kdyby ten čip byl uh, vyloženě jako custom-made? Ale ta, ta, ten trik je, že, uh, že vlastně ta logika, která by jinak byla v silikonu, tak se dá nahrát do nějakých programovatelných uh, bloků v, v tom FPG a ten hardware potom uh, počítá tu úlohu nebo dělá přesně to, uh, co by dělal ten, ten uh, kompletní silikon. Uhum. A je to vlastně technologie, která se hodně používá. V místech, kde je potřeba velmi hrubý výkon, že ta to jako velová akcelerace prakticky, ale s tím, že není jako rozpočtově nebo časově jako úplně dobrý nápad dělat custom silicon, protože to mm -hmm. samozřejmě je technologicky, finančně, časově výrazně dražší. FPG se používají běžně jako testovací, testovací target pro dělání čipů, že se to nejdřív vlastně. Děláte ten chip jako na půl v FPGA dá se, dá se vlastně tímhle způsobem testovat, že ten, ten design dělá to, co má. Byť je to třeba jako pořád jako méně efektivní, co se, mm. co se, energie týče. Ale v té době, vlastně, kdy grafické karty, nebo těžil se na grafických kartách, tak FPGAčka byly velmi zajímavé, protože to je ještě vlastně o krok blíž k tomu, vzovkách kdy, kde pak asi dělá jenom tu úlohu přesně a ty, FPK jsou někde na půli cesty. Tak to vím, že, že kolem toho byla spousta kolegrace taky a asi postupně přes různé kontroverze s financováním projektů a tady dejte mi tolik a tolik peněz a já vám pošlu, až dodělám ASIC <tějí> a nevelky <nebo taky> nepošlu, <tějí> tak to bylo takový divočejší období, ale Nešlo jinak, než, než aby se Asiky prosadily. Mm -hmm. A bylo to zhruba v téhle době. A se nepamatuju přesně ty uh, ty data, ale uh, mm -hmm. jako zažil jsem ten, ten uh, nárůst jednoznačně. No. Mm -hmm. Já jsem se chtěl zeptat právě, jak byste uh, jste um, jako zažili zhruba ten nástup teda Asiků mm. a potom ten vývoj a ten. Uh, ta, um, ten závod o tu architekturu, jak se pořád zmenšovala ta mm -hmm. architektura těch nanometrů, asiků a uh... Jako pamatuju si to, že tak v tom roce 15, 16, 17 právě byl to i ten největší závod a Andreas tenkrát říkal, že jako proč se koncentrujete na Šrejt je to mm -hmm. prostě kvůli té logistice, kvůli tomu, že jsou tam nejblíž a tak, ten tak o tomu to měl krásně vysvětlovat. Tak je, jak tady to jako proměňovalo, jako jak fungoval půl, jestli to z, mm -hmm. pro vás jo, mělo jo. jako nějaký důsledky? Je? No, uh, vlastně příchod silnější zařízení, které nebyly CPUčko, tak, měl, uh, se jako vynutil architektonické změny uh, na straně půlu. Uh, ten nejdůležitější, ta nejdůležitější změna uh, bylo uh, zavedení stratum protokolu, který byl vlastně přímou reakcí uh, na to, že uh, Getwork, což byl jako původní mechanismus, kterým se uh, získávala práce od půlu směrem, směrem k mineru, tak uh, přestával uh, stačit na, na výkonnost těch zařízení. Takže ten nejdůležitější switch uh, byl, bylo zavedení stratum protokolu. A vlastně v momentě, kdy člověk udělá tuhle změnu, tak potom uh, je vlastně skoro jedno, jak silný zařízení a na druhé straně je. No, ten, ten protokol má v sobě mechanismus, uh, kterým uh, server dokáže uh, korigovat, jaký množství práce. Ten miner posílá. Takže ovlivňuje nebo řídí si množství té komunikace, který po, po síti směrem k tomu zařízení jde. A děje se to uh, na uh, principu vlastně takový jako těžení malých mini bloků, který mají vlastní difficulty. A uh, asi lidi budou vědět, že bitcoinová síť má nějakou difficulty, nějaké číslo, která, který ovlivňuje dražot, jak moc uh, hash uh, hlavičky musí být. Uh, Pardon. Musí být dobrý, aby aby blok byl blok. Tak mm -hmm. úplně stejného principu se využívá na každým jednotlivém spojení, který teče k půlu. A kdy půl vlastně říká: Hele, miner, tady máš práci, a posílej mi jenom takové výsledky, které budou mít určitou difficulty. Takže kdybych mu zadal práci z difficulty sítě, tak vlastně posílej mi zpátky jenom výsledky, které jsou uh, plnohodnotný blok. Tam nepro, neprobíhá teda uh, komunikace o ocelým bloku je to velmi malý úsek, prakticky hlavička, pár, pár částí z Merkle Ale ten princip je furt stejný. Takže půl vlastně změnou difficulty na daném spojení říká, jak moc obtížnou ten miner má práci. A když půl detekuje, že se připojil nějaký silný zařízení, tak mu dá větší difficulty, když menší zařízení, tak menší difficulty. A to je vlastně jeden z prvních algoritmů, tohleto dynamické řízení difficulty, který mu říkáme VARDIF, Variable Difficulty algoritmus. Mm -hmm. tak bylo vlastně jedna z prvních věcí, které jsem, myslím, na půlu programoval, mm -hmm. kdy, kdy vlastně začal být problém, že rozdíly mezi výkonností těch minerů byly jako větší, no, protože jakmile někdo zapojí zařízení, asi ten závod byl uh, takový, že uh, ty různý typy minerů měly drasticky uh, jiný uh, jiný výkon a tím pádem i ty difficulty na těch spodních byly jako významně jiný. Hmm. A uh, plus další fenomén toho, že, že se uh, ten výkon odpojuje nebo připojuje, není, uh, je to proměnlivá nebo uh, je to, to náhodný proces, to, to nacházení odpovědí je stejně, stejně náhodný proces jako nacházení bloků, akorát v menším měřítku na tom konkrétním spojení. A že tam je, je potřeba pracovat s nějakou statistikou, o i kdy, když se jako zjišťuje, jak, ty, jak to zařízení je, je rychlý nebo ne, tak ten algoritmus, který tohle to řídí na tom spojení, tak je vlastně jeden asi první zajímavá věc, kterou jsem na půlu psal v té době, uhum. že to muselo být přesně, uh, přesně v tom období, kdy, kdy se tohle dělá, protože takhle krásně vychází. No. A Stratum, uh, to jste teda vytvářeli vy. Uh, stratum uh, udělal, uh, udělal Marek. Uh, to ještě Marek. A já bych musel teda vzpomínat úplně přesně, v jakém, v jakém to bylo stavu. V té době hodně miningu ještě běžel na Getwork, kdy, kdy ne, ne všichni mainři uh, jako už přešli na ten, ten nový protokol, bylo to zrovna v procesu, ale ta, ta základní implementace, uh, mám pocit, že, že už byla. Uh, my, jsme, uh, my jsme potom řešili distribuci uh, jako našich uh, serverů do, do prostoru, aby geograficky, aby jsme měli servery po světě, nějaký balancing, nějaký detaily o právě práci s, s difficulty na spojeních a, a en různých takových jako věcí, které umožňovaly, aby ten půl běžel jako, jako stabilněji s větším počtem připojených mindrů a podobně, ale ten základ, základ vlastně byl, nebo ten protokol byl nadefinovaný a to udělal už, už Marek v 2012, mám pocit. Hmm. A, ale, ale je to tohle je hrozně zajímavá práce. Ne? Byla hrozně zajímavá práce v té době, hmm. že my jsme vlastně dlouho bojovali i, i se stabilitou serverů a, a n různých potíží, jak se poposovat s tím, že, že vlastně na člověka se valí. Dneska jsou to stovky tisíc spojení, po kterých neustále tečou data tam a zpátky. A, a ten, ten půlový systém vlastně řídí každý jednotlivý zařízení. A to samozřejmě je citlivý na, na latence, na distribuci informací. Když se najde někde blok, tak musíte uh, velmi rychle reagovat, všechny zařízení se o to musí rychle dozvědět. A to zpracování dá teď vý, výpadky, uh, výpadky sítí, když jsou servery prostě po světě uh, rozesetý na N místech, který na sebe ne vždycky vidějí. No, to je naprosto běžný, že server v Singapuru nemá ping na naše evropské servery. Prostě se tam jako třeba nedá dostat. Nebo speciálně do Číny s tím byl vždycky problém. Hmm. Ale ten mining musí pořád běžet. Takže synchronizace dát a čekání na to, že mám všechny data, nemám všechny data, můžu už počítat třeba odměny, no, když hmm. s těmi těží někdo na serveru, který se nedostane, nedostane zrovna k našim serverům, protože nějaký propoje v internetu nefunguje, jak by měli. Tak samozřejmě ne, člověk nemůže počítat uh, odměny, protože by zapomněl na uh, na práci někoho, kdo ji odevzdal v Číně. Mm -hmm. uh, takže tyhle, tyhle ty problémy uh, byly v počátku, v počátcích půlů, uh, jako na pořádku. No pak se ta situace uh, jako ustabilizovala, když člověk. Uh, jako ten technologický stack a, a tyhle ty věci vyřeší do nějaké kvality, tak pak je to samozřejmě hezký se na to koukat, že no, tak vypad server, tak se to z nějak jako synchronizuje a, a mm -hmm. v pohodě. Nevím, mm na co se ptal, já jsem -hmm. ne, ne, -ne, to, ne uh, někam pryč, ale je to, je to, to hledání, uh, hledání, v minulosti. Jo, jo, to na to čas, měli čas byste to... si to sepsat tady, <laughs> takovýhle no. Ty jsem až překvapený, kolik se mi toho v hlavě pak vybavuje. Uh, jako že to není moc často, kdyby, kdyby na to člověk myslel. A mm -hmm. To je takový už jako nostalgický, mm. uh, nostalgický pohled. Jo. Tak um, zmínil si tu Čínu. Uh, to je asi jako docela zajímá, že z hlediska těžby. Uh, to, že tam zakázali, už to bylo 21 nebo 20? Uh, 21 to bylo. Myslím si, že v červnu 21. Uh, v jako, jak ty to vidíš? Myslíš si, že se v Číně teďka už netěží? No v Číně se jisto jistě těží. Mm -hmm. Akorát v Číně se netěží moc oficiálně. Yeah. A ne, zdaleka ne, v, v rozsahu, v kterém se těžívalo. A myslím si, že to je něco, co by se dál rozvíjelo ten... Ta černá těžba v Číně je jako známá věc, ale to, to je skoro v v zemi, v který něco zakážete, tak do určité míry uh, to stejně bude pří, jako přítomný. A je to mm. jenom otázka jako té míry. A uh, množství miningu v Číně před tím, uh, před tím státním zákazem byl samozřejmě enormní. že v tomhle, v tom porovnání s tím, co bylo, tak tam prakticky není mining. Mm. Uh, ale zároveň, uh, zároveň jako fakticky ano, ano. Mm -hmm. No a co se týče toho závodu v architektuře ASICů, tak to do značné míry už skončilo, nebo se to hodně jako zpomalilo, že? Jo? protože dřív to bylo snad co rok, tak to nová architektura a ty mašiny byly potom hned obsolít a teďka se dá pořád těžit s těma s 9 že jo? No s 9 už jsou... S9? Asi už teda konečně mrtví, nebo mm. <laughs> a to strašně záleží, že když, když budu mít zadarmo elektřinu, tak můžu těžit s CPUčkem. Mm. No, je to jenom takový Os. Je to víc uh, námahy, než uh, kolik to přinese k jako užitku. Uh, že S9, v případě, že mám energii za nula, uh, tak pořád jako můžou něco vytěžit. Ale uh, je to samozřejmě velbost. Dneska jako za prvé, uh, energie za nula, uh, to je směšná představa. Mm -hmm. a, a taky i množství hardware, který je dneska na trhu, hlavně kvůli jako situaci s rostoucí cenama energií a, a relativně nízkou cenou bitcoinu, tak na, na trhu s hardwarem je prostě obrovské množství uh, zařízení, které jsou k dispozici za vlastně hezké ceny. A přestože uh, je dost míst, kam by se uh, ten hardware dal připojit, ty hostingové místa uh, jsou, jsou nenaplněné, Uh, tak přesto, přesto ten hardware k dispozici je. Ta mm -hmm. situace zrovna dneska, v úzovkách dneska, jako v tomhletom období, uh, co se miningu týče, tak jako je moc růžová, no. Ta ekonomická, uh, ty ekonomické uh, rovnice moc nevycházejí. A je to, jak říkám, na jedné straně cena Bitcoinu a na druhé straně uh, dost celosvětově uh, pohyb ceny energií směrem nahoru. – Jo. No, to je dobrý téma, u kterého bych možná chvilku zůstal, jako ten bear market a ta současná situace, jak se to odráží na miningu, protože teďka hodně vidím... Uh... To se stále na S9, jo, <laughs> já no. furt straš, strašně odbíhám. Ještě, ještě no ne, dá se, těžit, dá, dá se těžit s novějšími uh, zařízeními dobře. Uh, ty, ten technologický uh, pokrok, on pořád probíhá mm. a pra, prakticky dneska uh, kdykoliv vyjde nějaký nový proces note od, od TSMC nebo od Samsungu, tak je nějaký miner, který na ten note skočí a, a, dělá čip pro ně. To z pohledu laické veřejnosti v vozovkách, teď to nemusí být tak vidět, protože no samozřejmě v momentě, kdy jsme se dostali k, já nevím, 8 nanometrům, tak ty mašiny jsou jako úžasně, uh, úžasně výkonný a, a, efektivní. Skok k pěti na je super, pět uh, čtyři nebo čtyři N, uh, od SMC je zase další progres a ten ten, že to takový, jako když každý rok přiběne každý druhý uh, nová řada uh, CPUček, které mm. jsou zase lepší, jsou o kousek lepší, mají lepší teda, uh, efektivitu. I, i co se instručních sad týče, ale, ale i ta technologie uh, má, má jako dopad na no to, jak to vypadá. V miningu je to to samé. Já si myslím, že to víc jako lidi nevnímají a není běžný, že by uh, člověk jako jedinec si kupoval ten úplně nejvíc latest hardware. Uh, není to tak, jako, že si vleze na Amazon a koupí si S9 uh, hmm. nebo na, na e-shopu, není to zdaleka tak tak běžný, ty, uh, ty zařízení putují typicky uh, přes jako velký -ordry k, k velkým hráčům. Mm. A takže ono to je z části jenom jako, jako, jako klam, že, že se to neděje, ale uh, třeba Bitmain uh, má jako co uh, procesnout, tak to uh, to, to čip je. Takže kdykoliv je něco k dispozici, tak, uh, tak se tam tak se tam tlačí. Procesnout je co? To je uh, ty ty nanometry. Jo. Já, když, ono to není jenom ten, ten rozměr, což už teda dávno nemá uh, fyzikální uh, jako korespondenci, to už je jako virtuální číslo dneska. Na, když se mluví o pěti nanometrech, tak to neznamená, že na tom čipu je něco s pěti nanometrama. Je to uh, něco jako kdyby v určitý uh -huh. technologii, uh, kde byly ty nanometry mnohem větší, tak když by se zmenšovaly a pořád fungovaly fyzikální zákony stejně tak dneska jsou ty čipy tak dobrý, jako kdyby ta jedna z technologií už měla ty nanometry takhle malý. Ale no. oni ve skutečnosti nejsou takhle malý. že to je to jenom jako tři rovnání. A teď každá foundry to má trošku jinak, takže ne, není úplně jednoduchý srovnat 5 nanometrů od Samsungu a něco jiného než 5 nanometrů od TSMC. Mhm. A, a teď na, na těch pěti nanometrech třeba jsou různé verze. A, takže je to jako Zo různých uh, různých detailů. A když mluvím o, o procesnou, tak je to vlastně ta technologie, která uh, to, jak vypadá ten transistor, uh, když člověk vezme elektronový mikroskop a bude to hodně zkoumat, tak je to jako propojený jak uh, mm -hmm. to, to je vlastně jádro, jak se, jak se staví ty čipy, tak to, to, to dává ten výrobní proces. Takže ten uh, vývoj pořád probíhá, ale už to není tak uh, divoký, tak překotný, jako před pěti lety, řekněme. Uh, no, ale pořád to pořád to vlastně kopíruje vývoj křemíku. Jo. jo. Jako prostě obecně, co je jako v telefonech, co je v počítačích, jo. tak ty asi jakou jsou. Dneska že Apple začíná mluvit o, o třech nanometrech u TSMC, což je proces, který o, není běžně dostupný. Takže ty nový úplně nejvíc latest and greatest který jako čipy, které jdou ven, tak jsou na na 4 nanometrech, TSMC, SMC, což jsou ty uh, velké uh, velký firmy, o, o kterých každý zná, nebo který každý zná. Apple je vlastně dvorní uh, odběratel ty nejlepší, uh, nejlepších nejlepších chipů, a typicky první, uh, kdo, se dostane, uh, kdo se dostane, k tomu uh, k tomu výrobnímu procesu. Mhm. Nvidia Vlastně teď lidi asi zaznamenali, že uh, že vydali jako novou, nový řady uh, grafických karet, no, 4000, uh, něco. Teď vyšly 4090, tuším. A to je právě na 4 metrový uh, technologii TSMC. A je to hrozně jako, zajímavé porovnávat, protože ty, ty generační rozdíly oproti 3000 řady, třeba v těch grafických kartách, tak část jsou část jsou nějaký algoritmické vylepšení, to je jako vždycky ta, ten vývoj i na tom, na tom vlastní, vlastním, na té aplikaci, která je v tom, v tom křemíku vypálená, tak postupuje. Ale je to něco jako optimalizace kódu, má to určitý limity, ty algoritmy, který ten křemík implementuje, tak mají nějaké své omezení a typicky budou konvergovat k nějakému relativně optimálnímu stavu. Hmm. A Důvod, proč současná generace nebo ta nová generace grafických karet je o tolik lepší, než ta původní je vlastně kvůli tomu, že jiný výrobní proces, ty transistory jsou menší, žijou méně energie, mají menší leakage, a vejde se jich tam tím pádem víc na tu kartu a, a, a tím pádem můžou počítat víc, protože tím, že je to masivně paralelní a, procesor, tak se tam vejde víc jader a tím pádem ten výkon roste a a pokud jo, ta, ta technologie, když umožní to namačkat víc do sebe a pálit méně energie na jeden transistor, tak z toho jako jednoduše při zhruba stejně velký kartě nebo při zhruba stejně velkým odběru energie, tak člověk dostane víc, hmm. víc toho výpočtu. A vlastně mining, miningové čipy jsou úplně přesně to samé. Nějaké množství energie, který se dá dostat z toho, z toho čipu, aby se uchladil to je poměrně velký, velký omezení, plus nějaký ekonomický aspekt je toho, že nechcete dělat ty příliš velký blablabla, bla. ale ta, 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 to množství energie, který se dá uchladit, jak je uh, relativně, uh, relativně dobré uh, nebo velké omezení. Takže to, co se vám vejde na jeden hashboard, je množství čipů, ty čipy jsou omezení tou technologií a vlastně to, co se děje s grafickými kartama, tak přesně to samý uh, akorát tam je vypálený jiný algoritmus, tak přesně to samé se děje s minerama pro, pro, Bitcoin. Hmm, velmi zajímavý. A zmínil si Bitmain. Bitmain teda přežil uh, svoji eskapádu s Bcashem. Tuším, že no, 2017 forknul Bcash a oni na něj jako hodně vsadili. Že? A Gian Wu, tehdejší CEO, byl hodně pro Bcashovský, hodně jako anti-Bitcoinový, až by se dalo říct. A jednu chvíli to s ním vypadalo asi dost špatně. Myslím si, že na Bikeshi prodělali jako stovky milionů, neli až miliardy dolarů. A docela mě překvapuje, že to Bitmain vlastně celý přežil a že pořád je ten hlavní, nebo jeden z těch hlavních dodavatelů je to tak. Jo, no, ale ano. Oni si vydělali tak obrovské peníze, že. A kdy? Během, během, během těch, těch, těch let, a ne, neznáte čísla přesně, ale no. uh, jsou dominantní hráč na trhu uh, už, já nevím, je vlastně, téměř od začátku. Uhum. Uh, takže si mohli dovolit prostě udělat i chybu tohohle rozměru, a to momentum, který, uh, který ta firma má, to, je, to jsou celý dodatelský řetězce, uh, týmy lidí, který uh, fungují, ty, ty existující designy, to všechno, to je obrovské množství věcí, které uh, ta firma musela dát dohromady, aby mohla produkovat uh, minery v tomhle objemu. A generaci po generaci. No a teď, když najednou prostě uh, udělají volovinu, řekněme, a teď můžeme se bavit o tom, jestli je to uh, pomílený světonázor, nebo je to chyba, nebo co, to je teďka jedno, tak uh, a přijdou obrovské množství keše, uh, tak to nic nemění na tom, že pořád prostě uh, jsou schopní vyrábět, že, že mají Prošlapaný všechny ty cestičky a, a není potřeba stolik uh, navíc kapitálu nebo to, co by jim uh, zbylo, aby mohli normálně dál pokračovat hmm. a, a prodávat. a Takže mi to přijde víc jako takový tragikomický, uh, že že se vlastně z bavili, uh, darovali komunitě svým <laughs> způsobem obrovský množství peněz skrz, uh, skrz tu sázku na b ale abych to jako nečekal, ani, ani bych nemyslel, že to bude likvidační pro ten vlastní miningový business nebo pro ten uh, hardwareový business, který dělají. Mm -hmm. Teď Přesně. samozřejmě oni nedělají jenom to, uh, Bitmain do určité míry, Že to je těžký být výrobce hardwareu, speciálně kvůli tomu, že když člověk chce mít přístup k dostatečně nový čipové technologii, tak jeden z největších potíží, kterým budete čelit, je pravidelnost odběru waferu. Ta foundry, výrobce těch čipů, prostě chce vědět, kolik si budete kupovat těch čipů. A tak, aby se to dalo plánovat, ten proces té výroby, je, je pekelně dlouhý. To jsou měsíce, než ten jeden konkrétní čip začne vlastně uh, tu svoji cestu v té fabrice, než, než vyleze. A, na, ten, ten výrobní proces, proces, se to mění, ale jsou to měsíce, to čím dál horší, že ta technologie je čím dál složitější a to množství kroků, který se stane s tím jedním čipem, jde do tisíců. Hmm. A, a, takže to, ta, ta prediktabilita toho, že já jako odběratel budu kupovat a budu vlastně plnit tenhle ten výrobní proces té foundry, tak to je něco, co je obtížný docílit, když prodávám bitcoinový minery a bitcoin dělá tohle s cenou. A teď ta poptávka po minerech dělá tohle. Jo. A, a je to chvíli tak, chvíle tak, nemá to naprosto žádnou nebo nemáš Uh, ne, ne, nemáš naprosto žádnou uh, jako jistotu. Tak Bitmain uh, díky tomu nedělá jenom, uh, jenom bitcoinové čipy. Oni hmm. se pustili do AI chipů a, a dneska přes nějakou subsidiary dělají i, i nějaký strašný jako security věci pro čínskou vládu, uh, nějaký detekce ob, obliče, nějaký šílenosti prostě, hmm. uh, ne, nevím přesně. Aha. A z části je to jako jiný business stream, a z části je to, že uh, ja, oni dokážou potom líp využít uh, ty místa, kde uh, je poptávka, tak tam prostě sypou ty Bitcoinové chipy, a když hmm. není poptávka, tak tam sypou ty AI chipy. Hmm. A je to pro tu foundry je to skvělý business, protože mají zákazníka, který jim dokáže něco víc garantovat, a ale jde to prostě od až od určitý velikosti. A, toho, že mají uh, i ty postradní, uh, postradní biznesy k tomu, že oni už dávno nejsou uh, jako jenom jako specializovaná firma na, na, na Bitcoin, což mm -hmm. jim zjednodušuje uh, a zlepšuje tu pozici i v, v bitcoinovém světě, ja. protože nejsou tak citliví uh, na na povětrnostní podmínky na burze. Mm, rozumím, rozumím. A ještě se pojďme trošku pověnovat uh, tomu aktuálnímu stavu. Tenkrát předtím jsem to nakousil trošku a vrátili jsme se ke zdevítkám. ale uh, teďka uh, pořád vidím, že nějaký velký mineři uh, jsou v nějakých jako, cashových problémech, že mají prostě problémy se solventností. Tuším, že dneska v době natáčení to byl IRIS, mm -hmm. uh, pak Argo Blockchain, Uh, kdo tam ještě byl, Core Scientific, prostě tady ty jako uh, jedny z největších Tupná pandemie, minerů <laughs> uh, to nějak jako přepískly. Uh, a co, co, se tam vlastně děje? Proč jako jsou najednou v takových problémech? Protože to jsou, jako, to jsou obrovský částky, jsou stavky milionů dolarů, které jako, uh, oni mají prostě nějaký půjčky že jo, na to, uh, mají nějaký kredit na ty operace a ty operace jim teďka tolik nenesou. Až do no, toho nějaký jasně. větší vhled. Uh. Mám do toho jenom dílčí vhled. Já nejsem ani ekonom, ani uh, nemáme obrovskou farmu, ale můžu jako uh, svůj pohled. Hmm. A je to relativně jednoduché. To, co se stalo, to má velká změna v, v průmyslu, bylo, že uh, tuny miningových firm uh, se staly public. A v momentě, kdy to, to mění tu, tu dynamiku chování toho té to, ty, ty firmy jako výrazně. Plus, když chci růst a, a jsem, jsem miner, tak nemám prakticky žádnou jinou možnost, než kupovat hardware. Já hmm. musím vlastně kupovat hardware rychlejc než moje konkurence. Mm -hmm. jo? A když, když si vybudu když nějakou... no, tu difficulty. No, no jasně. A ideálně abych já rostl rychlejc, než roste můj soupeř, protože jinak když porostem stejně rychle, tak já sice kupuju hardware, ale vlastně nezvětšuju svůj podíl na trhu. A aby moje akcie šly nahoru rychleji, než, než, prostě akcie mýho, mýho tady nekámoše, který dělá to samý, v fouzovkách to samý, tak já potřebuji kapitál na to, abych mohl koupit hardware a musím budovat obrovský těžební farmy a ta, to, to množství kapitálu, který je potřeba, je, jako enormní. Jsou to prostě běžně v řádu stovek milionů dolarů. Mm. A je těžko odhadnutelný, a v kterou chvíli už to přestane být dobrý nápad. Jo? A, a tohle dělá to jeden, musí to udělat druhý, protože když to neudělá druhý, tak bude viděné jako OK, tak, tak to asi není progresivní firma, tak já jako ne, nechci držet akcie téhle firmy, já chci ak, držet akcie téhle firmy. a Uh, že to udělá jeden, udělá, to, udělá to druhý a v určitý moment, uh, když prostě cena bitcoinu půjde zrovna blbou stranou a ta, uh, ta ochota uh, firem lidí uh, půjčovat prachy uh, minerům jako opadne a, a najednou přichází na to lámání chleba, kde uh, kdy já taky ještě musím zapojit ty minery uh, za cenu energie, která nevždycky se dobře fixuje uh, dostatečně dlouho dopředu, Uh, a teda, teda, tak ty, ty, ty síly najednou můžou dohnat, uh, dohnat tu firmu, že uh, jak k tomu splácet ten účet, té přílišní uh, optimističnosti, uh, toho, že se napůjčují prachy, a, a pak je vlastně nemám jo, díky té situaci na trhu, jak vrátit. Nebo teď já nevím, která z těch firm to byla, že uh, myslím, že to byla zrovna Iris Energy, uh, takže vytěží asi 2 miliony uh, dolarů. Uh, ale splátka je sedm. Já uh, v tom nepoměru. Mm. Ty, Ono je to jako děsivý, děsivý prostředí. Ta, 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 ty uh, ukazatele, který ovlivňují ten biznis, jsou jako na jednu stranu jednoduchý, ale jsou extrémně uh, jako nepředvídatelné. A ty, ty swingy jsou prostě vlastně rychlí a, a lký. Je to, uh, je to fakt jako mazec. Bait miner může být v dobrým období jako neuvěřitelně profitabilní a za, za půl roku ta situace může být jako extrémně odlišná. teď pracovat s tím a uřídit ten greed, ale to nemusí být jenom, jenom že ta firma, že tam byly lidi, kteří jsou hloupí nebo, nebo, to nechtějí odhadnout, ne, ne o tom, ale to je ten jako vnější tlak toho, že jsou jako veřejně obchodovaná firma, tak to prostě to cel, celý to uřídit tak, aby uh, se nestalo to, co se teďka děje, je jako buď těžký, anebo vlastně nemožný, možná do určitý míry, protože jsem tím, tím tlakem okolí uh, vlastně možná tlačený k tomu, že, že tohle je přirozený cyklus. No. Mm. Mm. A někdo může pochopitelně zvolit jinou metodu a to uh, používat uh, jako stabilnější nebo svůj kapitál a postupně jako růst, ale ta to, to, co slyšíme, jsou všechno uh, firmy, které jako extrémně rychle rostly uh, na základě pučeného uh, kapitálu. Mm -hmm. uh, a potom prostě to je těžké. No. No, zní fakt hrozivě. Ale přitom jako hash rate je na vrcholu a jako roste dost výrazně. Že? No jasně, protože ty, ty měsíce, který trvá, uh, než ten hardware, který si objednám za ty prachy a zaplatím, tak než přijde a přichází vždycky ta nejnovější generace, která je jako mm. e, nejrychlejší. A takže teď ono to jako vy, vy, vypadá pitomně, že e, majendři e, nemají jako prachy, e, bankrutují, ale zároveň se připojuje nové nové, to vypadá paradoxně, ale ono vůbec není. Protože prostě ty, to je jak, ty bioritmy se takhle různě střídají a ne, nejsou se synchronizovaný, že ten píke je ve stejný moment. A to je prostě v, v miningu ten elementární aritmetika. Prostě mm. ten hash rate do velké míry uh, kopíruje s nějakým spožděním uh, chování ceny. Jsi kdykoliv roste cena nahoru, tak lidi mají optimistický, jak chtějí jako těžit, protože v té chvíli může být těžba extrémně profitabilní. Mm -hmm. já, a teďka vezmu ty prachy, a, nebo zmagořím někoho, kdo o tom ještě rozumí méně než já, aby mi dal ještě víc peněz, protože ten často má víc peněz než já, a, a že si koupím hardware, když to hodně jako zjednoduším samozřejmě, a objednám si ho a než přijde, tak situace může vypadat jako významně mm. jinak. Jo. A už jenom kvůli tomu, že někdo jiný dostal uh, ten, uh, ten hardware přede mnou a, di a difficulty sítě porostla, tak, tak to je samozřejmě uh, vliv, který je veliký, ale uh, s množstvím hashratu v síti, který je jako enormní, tak uh, tohle není ten největší efekt, uh, efekt ceny Bitcoinu je, je výraznější. Ty swingy mm. jsou dneska mm. jako větší na, na straně Bitcoinu, než na straně o kousek, i když oboje je skáčeno. Mně se hodně líbí ta metrika hash price, co máte taky na Brains Insights, a rozhodně doporučuju kouknout na hmm. Brains Insights, protože tam máte… Je to Insight nebo Insights? Myslím si, že se, že? Mining Insights, myslím. Mining Insights, jo. A teď jsem <laughs> zaskočil. <laughs> když jste řekl Boboje, tak <laughs> já myslím, blbě, je, jak sorry. <laughs> já, já si myslím, že Insights. A je to jako krásně zpracovaný, super přehledný, a ta hash price vyjadřující, kolik jako dolarů vytěžím, je to, kolik dolarů vytěžím s nějakým exahešem, tuším? No, no je to? Tak, je... tak to je teďka rekordně nízký, že jo? To je úplně nejnižší snad, co bylo v historii. No je to uh, cena za uh, jednotku výkonu, když budu chtít kupovat uh, kupovat ten, ten výkon. Mm -hmm. Takže dá se to použít třeba pro uh, porovnání ceny, uh, ceny různého hardwaru. Jo. Já, mám jo. prostě hardware, hard který má 80 teréšů, něco má uh, uh, 100 terahešů, je různá cena, ale dá se na jednotku teréše se dá říct, jako kolik musím zaplatit, aby, abych měl zařízení o tomhle nominálním výkonu. A mm -hmm. potom jsou ty, ty, ty sumy jako porovnatelné. A tohle se dá, dá sledovat v čase, a je to jedna ze zajímavých metrik, kdy vlastně relativně srovnatelné zařízení, nějaký normovaný, uh, tak jak se vyvíjí jeho, jeho cena, což velmi uh, hezky koresponduje uh, se situací na trhu ko obecně, jako s bitcoinem. A je to ještě komplikovanější uh, ten rozměr, že ne všechny zařízení mají stejnou efektivitu, takže uh, běžet zařízení s nominálním výkonem stejným bude hodně jiný, pokud uh, musím zaplatit dvakrát tolik za elektřinu, zopitelně, mm -hmm. tak to je něco, s čím člověk musí počítat. Ale přesto ty teráše za teda dolary, za, za teráše jsou velmi užitečná uh, jako proximetrika k tomu, jak, jak srovnávat věci, které jinak uh, jde srovnávat těžko. No. Uh -huh, uh -huh. Jo, super. Zůstaňme ještě u půlu. A Zajímá mě, dostal jsem tady do notiček, Pool Reward System, že jsou vlastně dva způsoby, jak uh, odměňovat uh, ty jednotlivé těžaře. Uh -huh. Je to score, který vy děláte jako jediný a PPS, který je dneska standard jako u většiny ostatních půl. Tak no. mi vysvětli, prosím tě, jaký je rozdíl mezi score a PPS reward. <laughs> to je strašně strašný jak, jak uh, je to tak uh, jiný téma, že musíš si přečíst notičky, <laughs> protože je to je, je Já, mimo slovník v každý v každý, v každý Jako těžář nejsem. No, a, no, jasný, a těžba jasný. Je, uh, je prostě úplně jako separátní rabbit hole. Jako že prostě jo, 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 máš jako jo, jo, bitcoin jo, jo. a pak máš prostě těžbu, jako, která je fakt jako, je to takový jako je to jako základ všeho, ale uh, je to taková černá skřínka. Jako Já to úplně to, tomu opčetaně. jako rozumím, jen, jenom, jenom je to úsměvný, že, <laughs> že vlastně i relativně elementární věci, když když člověk prostě žije v té v své bublině. Že jo? Tak relativně elementární věci uh, pro někoho jiného už můžou být uh, jako řekněme limit toho, co, co tak jako běžně rozeznává nebo chápe. Úplně přirozeně. Když se budeme bavit o jakýmkoliv jiném tématu v Bitcoinu, tak uh, já budu tak jako uh, poslouchat a jasně člověk si dělá přehled. Každý každém tom aspektu nějak do určité hloubky, ale. No. no je to zajímavé, že se to uh, jako specializuje podobně jako dřív se ti prostě specializovala třeba uh, matematika nebo fyzika, Jasně, no. že jako když jsi byl Newton, tak se jako věděl všechno o fyzice, ale o 200 let později už jako jsi specializovaný na hodně jako zvláštní uh, odvětví a fyziky. Jasné. tak před, před deseti lety asi byli lidi, co jako znali všechno o Bitcoinu, protože to bylo docela úzký a teďka už jako máš hodně specializovaný lidi prostě na lightning, na peněženky, hardwarové peněženky, uh, na mining. Takže... Jo, když se vezmeš množství lidí, kteří věnují upřímný zájem nějakému tématu, tak Přirozeně budeš čekat, že nezůstanou na místě ja, s tím svým porozuměním tomu tématu, nebo budeš čekat nějaký progres. Něco se prostě bude dít, když má člověk jako přirozený zájem o něco, tak, to, tak, to, tak je to nevyhnutelný. Že? A těch lidí, kteří jsou fascinovaní bitcoinem a věcma, kolem něj je tolik a tomu tolik času, že prostě přirozeně se ty věci budou v uzovkách komplikovat a, a, a ta specializace je nevěnutelná, takže to, to chápu, ale zpátky k té otázce, těch odměňovacích systémů je celá řada, historicky se experimentovalo s různýma, já si pamatuju, jak v době, kdy, kdy na půlu se přecházelo na scoring systém, tak to byla vlastně novinka, protože předtím tam byl ještě něco, čemu se říkalo proporcionální systém, který je vlastně hrozně jednoduchý. A je to tak, že když mezi dvouma blokama, který se natěžejí od posledního bloku, kolik jednotek práce odevzdáš, to je váha tvoje pro proto řezání toho bitcoinového bloku, který ten půl prostě rozděluje, když ho najde. Mm -hmm. Takže když bude vzdal dvakrát tolik práce, tak dostaneš dvakrát takovou odměnu, než někdo jiný, kdo, uh, kdo odevzdal prostě polovinu práce než ty. Mm -hmm. uh, což zní jako naprosto logický uh, systém, který je fair. Ja? Třikrát tolik práce, třikrát větší odměna. Mm -hmm. ja? no. A elementární. Jsem, jsem na ten háček. A je to, je to něco, co prostě nefunguje. Okay. A teď ta, ta pointa je, že uh, ty nemůžeš, uh, když se podíváš na uh, reálný příspěvek uh, těch uh, jako starší práce k, uh, na, na, na najdutí toho bloku, tak uh, ta hodnota odevzdaný práce, řekněme, teď se najde blok najde v tenhle ten moment, tak Uh, hodnota práce hodinu starý uh, nemůže být stejná, protože vzdálenosti mezi blokama nejsou stejný a uh, i množství práce na každém tom bloku je jiný. Takže příklad, když, když najdu blok uh, za 10 minut na tom půlu. Si budu na, na půl uh, mít štěstí a najdu prostě hned, hned za 10 minut, tak množství té uh, práce, která se udělala, bude x když se najde za 20 minut, tak to bude 2x. Takže mm -hmm. hodnota toho jednoho šeru, který já jsem odevzdal, ty účetní jednotky, se jsem odevzdal v bloku, který uh, byl nalezený za 10 minut, tak má vlastně dvakrát větší hodnotu, mm. ta samá práce, dvakrát větší hodnotu, než v případě, kdy se najde za dvojnásobek času, což na stejný difficulty vlastně nedává smysl. A vede to k tomu, že uh, když se najde na půl novej blok, a má takovýhle systém, tak se ti vyplatí začít těžit, protože když se brzo najde nový blok, tak ta tvoje práce má vysokou hodnotu, bude víc odměněná. A čím díl trvá, než se ten blok najde, tak tím míň ty máš vlastně chuť uh, tam přidává ten výkon, protože ty už víš, že ten tvůj nový, ten ten který teď odevzdáš, tak už automaticky musí mít nízkou hodnotu, protože tam už jsou všechny ty předtím, které se vytěžili. To je možná nejjednodušší říct tímhle způsobem. A už jsem o proportional systému nemluvil sedm let, možná osm. Takže ten efekt, který mu to vede, tak takzvaný hopping. kdy Kdykoliv se najde blok, tak to přitáhne rate, protože to je to cený období a postupně zase odchází. Super, uh, scoring vlastně zavádí to, nebo zaved to, že uh, hodnota toho šéru exponenciálně klesá v čase. No? Ty, čím uh, čím uh, starší uh, příspěvek k té práce, takzvaný share, odnalezení blokuje, tím exponenciálně méně hodnotný je. A uh, to do obrovský míry eliminuje uh, ten problém s, s, tím, s tou neproporcionalitou hodnoty toho, toho šéru. A, a, vlastně tě motivuje zůstávat na tom půlu. A když ten hash rate je konstantní, tak nezávisle na tom, jak rychle ty bloky přicházejí, tvoje práce uh, je ohodnocená proporcionálně vůči uh, práci někoho jiného. Protože všechny ty poslední šéry, když, budeš, když budete těžit prostě já dvakrát tak rychle než, než, ty, tak ty, i ty poslední šéry jsou v tomhle poměru, a tím pádem dostaneme uh, v tomto poměru uh, tu, tu odměnu. A já, když přestanu těžit, tak ty moje šéry jako odumřou postupně nebo přestanou mít uh, význam a uh, ta odměna koresponduje s nějakým jako legem uh, tomu, kolik práce já odevzdávám. Jo, ale, ale vlastně to eliminuje ten, uh, tu, tu zvýšenou hodnotu pro share uh, nalezený těsně po, po nějakým předchozím bloku. Ten systém není z pohledu takzvaného hoppingu není úplně perfektní, že ta dokonalá proporcionalita funguje jenom v době, kdy celý půl má konstantní hash rate. Když všichni vlastně, když se nikdo nepřipojuje, neodpojuje, tak ten systém krásně funguje. V momentě, kdy přichází nebo odchází velké množství hash rate, tak tam dochází k mírné disbalanci, ale ona, ona je vlastně vy, vykoupená na jednu a druhou stranu, Když, i, když ten hashtag osciluje jako přirozeným způsobem, tak uh, i, i ten scoring systém, tak jak je uh, nadefinovaný jako exponenciální uh, jako decay, tak, tak to vlastně funguje v praxi hezky. Mm -hmm. Není to není to jako problém. A tenhle ten systém je na půlu už strašných strašných let. Ten scoring. ten scoring. Na vašem půlu. Na našem půlu. A ještě, uh, promiň, že ti do toho skočím, co by asi mělo být zmíněné. Uh, brains pool, dříve slash pool, ten vyplácí opravdu jenom, když naleznete blok, že jo? Jo, jo. Uh, a tak to historicky bylo vlastně na, na všech půlech. Mm -hmm. uh, byly různé způsoby oproti scoringu, který rozdělovali to, co se najde. Vlastně to zemědělské družstvo, Uh, mohla mít pravidla A nebo pravidla B, ale vždycky to bylo tak, vždycky, uh, že co se prostě urodí, to se rozdá. Mm -hmm. A je to jako dost fér, na jednu stranu, je to strašně jednoduchý, uh, nechává to na, na straně těch minerů nějakou nejistotu, ale na dostatečně velikým půlu, uh, tak ta variabilita uh, toho příjmu je, je relativně hezky zahlazená i... i Uh, je při scoringovém systému, mm -hmm. ale pořád je nějaká uh, variabilita přímo vlastně nechávaná na tom, na tom minerovi. A uh, když by chtěl někdo absolutně uh, jako precizní uh, dostávat zaplaceno za práci nikoli za uh, společný nalezení, nalezení bloku, což je naprosto no, legitimní přístup, Uh, tak na to scoring není, a, a kvůli tomu uh, vznikla vlastně třída uh, reward systému, který, uh, kterým se říká paper share PPS. Uh, není to znovu jeden systém jejich, uh, co si vyvou za historii čtyři, pět různých, uh, liší se v nuancích typu, uh, jestli se tam započítávají uh, transakce nebo ta hodnota bloku, která není není daná tím rewardem pro minery, ale, mm. ale transakcema, nebo transaction fees, jestli mm. se rozdělují nebo, nebo ne, jakým způsobem, a, že tam, že to je další jako variabilní složka, která připadá a, nebo vstupuje do toho systému, mm. a, kdy vlastně je neúnosný a, dlouhodobě, aby půl nerozděloval a, fíčka s transakcí a v momentě, kdy, kdy najednou to má dělat, ale ta složka je velmi variabilní a ne, ne, nezávisí na tom půl, závisí na uživatelích bitcoinu, uh, tak ty systémy se s tím nějak musely popasovat. Proto je to rodina, uh, rodina uh, těch reward systémů a ne je vlastně jeden konkrétní, protože tyhle ty nuance jako třeba tohle jdou, jdou vyřešit různým způsobem. Ale ta, ten princip je, je o tom, že ty mi pošleš vý, uh, výsledek toho výpočtu, pošleš důkaz, že, že hešuješ to, co já ti říkám, a, a já ti dělám čárku, a ta čárka má konkrétní hodnotu a já ti pošlu tolik peněz, kolik uh, ty mi pošleš výsledku, kolik čárek jsem udělal. Uh -huh. A z tohohle pohledu je to samozřejmě fantastický a uh, jakýkoliv miner, který uh, vlastně chce mít co největší uh, míru jistoty, kolik, uh, kolik si teda vydělá tím, že zapojí ty zařízení, tak to na ten systém mu to dává do, do velké míry hmm. uh, jako dokonalé. No a je to teda tak, že jenom Brains pool už teďka má ten scoring a všechny ostatní jsou PPS? Uh, postupně, uh, postupně se, až vlastně najtěžký říct všechny, Jasně. protože uh, těch půlů je strašně moc a, a tím jak jsou méně Významný a méně známý tak tím víc jich je. Hmm. A, ale nemáš jako šanci samozřejmě znát všechny ani ani, uh, o to nejde. Drtivá většina najli všechny významné půly v, uh, nějaký v nějaký době. V poslední době v poslední roky, tak mají PPS nebo nějakou, uh, nějaký dialekt nebo variantu PPS. Hmm. S výjimkou mám pocit půlinu, který uh, musel přejít na scoring nedávno, jestli, jestli mám správné informace. Mm -hmm. A to kvůli tomu, že ono to vypadá jako naprosto jednoznačná věc, ne? tak to, to má obrovský výhody. Taky děláš čárky, to vyplatíš a o A mezi tím tam vznikají ty bloky a ono uh, to je růžový z pohledu uh, toho minera, že, uh, že nemusí nic řešit. Ale ono to zároveň znamená, že to, to riziko variability příjmu je kompletně na straně půlu, což znamená, že když uh, se prostě bloky nenacházejí a tím, že to je uh, náhodný proces, tak se občas nenacházejí, občas rychle, občas taky ne. Mm -hmm. A tak veškerý tohleto riziko spojený s tou uh, nepředvídatelností příjmu uh, ve formě těch nalezených bitcoinů tak je na půl. A bohužel uh, je to tak, že množství peněz, který člověk musí mít stranou, aby byl schopný vyplácet tím PPS mechanismem Prachy, tak jak prostě slibuje, že bude, to množství bitcoinů je obrovský, ten buffer je velikánský a a vlastně dlouhodobě musí být nekonečně velký, mm. protože ta ta jako náhodná procházka do uh, na, nacházení bloků, tak může vlastně dojít libovolně do plusu nebo volně do mínusu. Takže uh, mít PPS znamená, že jsem jako půl v neustálém uh, riziku bankrotu. Já mu musím hmm. mít nějaký prachy stranou, z kterých prostě beru, uh, beru na ty výplaty Mine room a doufám, že přijde prostě sladký období a ty bloky se najdou uh, po tom, co náhodou uh, bylo období, kdy se nenacházely. Hmm. A to vůbec není prča. Jo, ty, to je, je to obrovský risk a Pulin, uh, říkám, že to bylo přesně kvůli tomuhle, uh, ale, ale souvisí to s množstvím, uh, s množstvím peněz, který člověk musí mít uh, stranou, aby, uh, aby mohl provozovat PPS. Tak Pulin to dojel a byly historicky půly, které zkrachovaly což se ve scoring systému nemůže stát. No, protože to je dělená, dělený riziko. A to nejhorší, co se vlastně člověku na scoringovém systému může stát, že ten půl bude mít horší lak, což je obrovský téma. Historicky vždycky, když se nacházejí bloky, tak majindři prskají a pak se nacházejí dvakrát tak rychle, než by měli, než by měli. A to neprskají, to jsou samozřejmě rádi, akorát se o tom tolik nemluví, <laughs> protože to, to není, uh, to, to nevyvolává otázky. Tak nevím, co jsem chtěl říct. No sakra. Scoring tam prostě je to riziko jo, jo, sdílení. No jasně, jo, jasně no. Uh -huh. A jak moc uh... Dá se říct, jestli je nějak jako geograficky populárnější Scoring nebo ten PPS? Geografi... Je jednoznačně PPS. Všich, všechny půly, Aha. kromě uh, našeho, uh, tak jsem přešel na PPS. Je to jed, jeden z důvodů, možná, proč uh, proč ten náš půl přežívá tak dlouho? Jo, že vlastně od začátku se nestalo to, že by v nějaké chvíli zkrachoval. Jeden z, jeden z faktorů je určitě, je určitě i tohle. plus je to k obecně kapitalizace, kterou, nebo množství kapitálu, který ten půl má k dispozici. Se spoustu půl se stalo to, že biznesy, který vydělávali vlastně peníze někde jinde, tak si otevřeli nebo pořídili půl, a jsou schopni dotovat případné hmm. uh, ztráty uh, v této uh, náhodný hře z jiného zdroje. A když se člověk podívá na ten půl jako takový, tak on to není není vůbec jako nutně vydělečný biznis hmm. uh, na straně, nebo když když někdo má PPS, ale zároveň je to super sexy uh, pro minery, že ta ta akvizice zákazníků je uh, samozřejmě významně jednodušší, hmm. ale má to prostě svý, svý rizika my jsme si spočítali moc krát, jsme to řešili tisíckrát v různých jako momentech, jestli teda uh, jako ne uh, nebo ne nenajít uh, nějakýho uh, dostatečně silného uh, finančně partnera uh, a najít nějaký zajímavý díl, který by umožňoval, že, uh, že bychom PP zavedli a ty čísla jsou jako neúprostný, když se to někdo spočítá, tak, tak ta se v jednu chvíli spočítali třeba, že s nějakým budgetem jsme měli 10%, 15% šanci, že za rok zbankrotujeme. No, když navýšíš hmm. ten kapitál nějak výrazně víc, tak se ti to zmenší třeba na sedm nebo hmm. na pět. Ale, ale provozovat půl s tím, že, že prostě uh, máš 7% šanci, uh, že to celý půjde do kytek, a, a to je to tak, že dokytek způsobem, že ty na tom provaříš ještě ten kapitál, který si dáš stranou uh, na to, abys uh, jako mohl kompenzovat ty, ty dočasné ztráty. tak to vůbec není jako hezká představa. Na druhou stranu tě samozřejmě tlačí, to, že uh, konkurence to udělala a ty furt jako nechápeš, jak je to sakra možné, protože ta matika funguje na jedné straně světa úplně stejně jako na druhé straně světa. Takže jsme možná přizdi hráči, uh, ale zároveň ten půl prostě přežívá, <laughs> takže je, je jako těžký říct, kde, kde je ta uh, jako objektivní pravda, jestli, jestli jako je, asi, asi není, a uh, že my, my se na to furt díváme, že je dobrý tu službu provozovat, může se vlastně v kteroukoliv chvíli stát, že uh, to přestane být uh, konkurenceschopný natolik, že, uh, že ten půl jako odumře. Uh, naštěstí se to neděje, mm. A jaký má to vlastně hash rate, tak zhruba teďka? Teďka máme asi kolik... 14 jako hešů, je to asi 5%. Spíšený, jo, 5%. No, myslím těsně, těsně pod 5% sítě, jak to teďka roste, tak nevím přesně, ale myslím, že jsem se díval odpoledne asi 40. Tak to je pořád jako jeden z těch top půlů, že vlastně? Proč uh, no. se ukazujeme na svých vlastních statistikách o těch půlech? Jestliže nějaký, nějaký šestý uh -huh. slot. No, ten... um, jaká je motivace? jako těžařů se připravovat, připravovat na brains. Je to hlavně kvůli tomu pozitivnímu laku, že jako prostě chtějí, nebo, nebo je tam, jsou tam nějaký další výhody. Ale mimoc mimo výkyvy hash v souvislosti s lakem jako nevidíme. Mm -hmm. musí být jako hodně dlouhý období jako s malý, malým množstvím bloků, který, který způsobuje odpojování hash A typicky jsou to jako velký klienti, který prostě mají nějaký, jo, to jsou tlaky typicky ještě na ty, na ty minery, ne nutně, no, že někdo, kdo tomu rozumí, jako, jako chápe, se podívá, že ta statistika dlouhodobě vychází, ale teď dlouhodobý lak uh, máme jako v pořádku, že ty systémy fungují tak, jak mají, uh. a, a, takže vlastně business as usual, ale pro někoho, kdo to, uh, kdo si těma cyklama jako neprošel, tak to je těžký občas zkousnout, speciálně když, když mám půjčený peníze nebo tak když je hodně špatný, tak, tak se to projevuje na hash rateu, ale běžně to vlastně nevidíme. A těch důvodů, proč se lidi připojují asi, asi víc a si nemyslím, že nutně všechny znám, že já byl miner, tak bych jako zvažoval i PPS pool. Určitě bych to zvažoval, Osobně bych preferoval nás, protože bych se sám sobě jako líbil ze spoustu jiných důvodů. Mm -hmm. Zajímavý, zajímavá synergie, kterou na půlu máme, je s naším firmérem, kde když někdo má náš firmér, tak nemá poplatky na půlu. Takže ta ta nula jako na poplatcích je samozřejmě zajímavá a, a do určité míry pomáhá. Jako offsetnout ten, uh, ten lak. Uh, jako v momentě, kdy, kdy jsem uh, tolerantní k laku v nějakém uh, jako range, tak uh, tím, že neplatím uh, fee, tak se vlastně posouvám ten, ten, ten range o třeba 2% uh, vedle. A uh -huh. to už v tu chvíli uh, už můžu zkousnout uh, ty lokální výkyvy uh, mnohem snáze, protože vím, že ten drift, půjde směrem jako k, mýmu, k mýmu benefitu skrz, uh, skrz, to nulový fee na, na, půlu, což je určitě velmi zajímavý, zajímavý aspekt. A je to určitě uh, jsou to sympatie, nebo mm -hmm. těch důvodů bude spoustu, uh, mm -hmm. ale vlastně striktně finanční uh, žádný asi nejsou, no. Mm -hmm. jsou to kromě teda té synergie z Brainswest, kde, kde je to asi. i velmi silná konkrétní finanční incentiva. A, a, Ale jako dlouhodobě to těžařům vychází zhruba stejně, ne? Jako uh, scoring versus PPS. Když budu těžit třeba dva roky, uh, tak jako nebude zase takový rozdíl asi mezi těmi půloma, ne? No, uh, záleží, jakou, jaký období trafíš. Protože no. tím, že se mění difficulty, tak je důležitější, uh, jaký lag byl na začátku a mi nějaký lak je v poslední době, protože se stejný výkrem, který mám, tak já dneska si vydělám uh, v Bitcoinu, uh, denominovaných v Bitcoinu, méně peněz dnes než před rokem. Mm -hmm. A Takže uh, když budu scoring versus, uh, versus uh, PPS, a nakonec bude lak na obou půlech 100%, což u PPS je z definice. Hmm. Tak, je. no, tak uh, ten scoringový půl může být lepší nebo horší. Na konci dne. V závislosti na tom, v který fázi toho období uh, byla ta. ta ten pozitivní lak nebo lepší než uh, 100 hmm. a, a, a kde byl horší než 100 Může to dopadnout na obě dvě strany. A takže je to vlastně loterie, která je tam uh, přivedená tím, tím scoringovým půlem, přestože se mi to zprůměruje v nějaký období uh, do krásných 100 Takže hmm. my samozřejmě sledujeme ty dlouhodobí, uh, dlouhodobí ukazatele laku, ale, ale zároveň i středně i nějakých ostřednědobých, krátkodobých a kdykoliv kdykoliv <laughs> se nenacházejí bloky, tak vlastně přichází to uh, ta uh, jako vnitřní tyranie toho, kde můžeme mít chybu. Jo? Protože to je tuná různých věcí, které můžou být blbě, proč uh, naše systémy za, nebo jakýkoliv jiný, nebo firmér, chyby ve firméru, historicky se to taky stalo, co způsobuje to, že že ten blok se nenajde. Mm -hmm. A je to tak low frequency event, že ty máš velmi malé množství dat k tomu, aby statisticky ukázal, že už je to vlastně divný. Mm. A ta intuice lidská tam úplně nefunguje. No to už to vypadá tohle hrozně divný a proto taky lidi strašně prskají, že hele, ten mark je strašný, musí být nějaký průšvih. Když si to spočítáš, tak, tak seš prostě, OK, to, to se děje s pětiprocentní pravděpodobností každý měsíc. Mm -hmm. jo? Což je něco, co, OK, tak to, když budeš, když si hodíš kostkou takhle jako během jednoho roku, tak máš hodně velkou šanci, že se to stane mm -hmm. jo, v nějak, nějakém období. A takže je jako ty na jednu stranu víš, že seš v nějakých mantinelech, uh, rozumí šance. Uh, zažili jsme, to teda bylo okrutý, to byla šance 0,15 za nějaký poměrně dlouhý období, že trefíme takhle jako blbej, blbej lak. Jste prostě nebyli schopni třeba několik dní vytěžit. Dva dny. dny nebyl blok, předtím taky, něco, něco strašného, to sekvence, no. to není jako jedna, jeden blok, že takhle dlouho trvá, ale ale nějaký období. Já jsem se takhle nasčítal a řekl jsem si, A v té situaci jsi byl jako moc krát předtím. A vždycky prostě jdeš a teď ta pipeline toho, co všechno se děje, nebo sekvence těch věcí v těch systémech, které se dějí, aby se našel blok, tak je hromada, že kontroluješ prostě znovu a znovu věci, které by to mohly ovlivnit, mm. plus uh, hromady uh, jako analýz na nad uživatelskýma datama, který uh, zbíráme z té těžby, uh, abychom třeba odhalili, že uh, nějaký náš významný klient uh, způsobuje, že uh, jako jeho šance nacházení bloků je výrazně, nebo ta realita, že je horší než očekávaný stav, a že, že ostatní uživatelé uh, vlastně odevzdávají ty bloky nebo nacházejí ty bloky tak, jak by se čekalo. Mm -hmm. Což by tě vedlo k tomu, že, že můžeš začít řešit, OK, co, co, proč tenhle ten uh, klient má ten ten problém. Jsme historicky uh, měli třeba případ, kdy uh, někdo měl nějaký exotický firmware a on nefungoval správně. Mm -hmm. ja? A my jsme to nedokázali uh, systému u nás jako vidět, poznat a ovlivnilo to lak. Mm -hmm. A to se strašně bě hledá. Mm -hmm. Takže člověk je paranoidní hledá a pak chyby všude, no a když to děláš dostatečně dlouho, hledáš tu chybu dostatečně dlouho, tak se to typicky zvrátí, tak se najde pár bloků si řekne OK. Takže to byl to to že, že ten lak. No, jako lak, našli než... jsme samozřejmě, uh, no ten jeden, jeden případ s tím uh, s tím firmérem je byl dost děsivý, ale hmm. vlastně nikdy jindy jsme nenašli chybu, v systémech. A to mm -hmm. my jsme dlouho měli na, na půlu k dispozici hash rate proof data, což jsou vlastně informace, které se dají zpětně ověřit, že jsou korektně počítaný hashe. Že jsou, hash, jsou gigabajty, terabajty dat s vlastně napočítanýma hashema a hlavička bloku Mer Merkle a a Coinbase adresa. A to, co ten miner vlastně odevzdal, a, a všechny ty, tyhle ty data jsou jako uložený. Uh, jak, či, jak se jmenuje ta? Či, ne. A no to je jedno. To je jedno. Uh, nemáme k ním žádné IP adresy, ani jména, ani nic takového. A, a držíme uh, a čistě ty kryptografické data, které jsou potřeba k tomu, aby se přepočítal a dá se počítat, na jaké hladině difficulty ten share byl odevzdanej. Že z toho vylezou třeba jako histogramy toho, že jaká je šance, že někdo odevzdá share s určitou difficulty. Že blok je jenom jako políčko v tom histogramu s určitou difficulty. Ale ty už třeba ty chyby ve firmware můžou být i typu, já neposílám nad určitý threshold. Jo, tam, je tam nějaká, nějaký, uh, nějaký porovnávání, jestli je větší, menší, co si různých chyby v softwaru jsou. Takže i, i, i prostě zkoumání těch dat, že, že, data, které ti chodí od jednotlivých, z jednotlivých firmérů, takže mají tu správnou statistickou distribuci, kterou bys čekal. Zase může, aby tě to jako navedlo k něčemu, co potenciálně může být problém. Uh, ale jak říkám, uh -huh. spousta práce tímhle tím směrem, ale vždycky se ukázalo, že že to nakonec asi byl fakt ten lak. Mm, no a Ale... když seš PPS půl a pár dní nevytěžíš, tak už můžeš hypoteticky zbankrotovat. Uh, PPS půl tohle řeší samozřejmě taky. No. Uh, Ale je jako to pro mnohem ještě, problém, je? ještě, větší problém. Oni neřeší ten problém na, uh, na Twitteru. Řeší ten problém no, u svý ve svý peněženci. Vímej, si, netuší třeba, že se něco děje, že no, jestli. oni jsou pořád Ale zpláceny. ty, ukazatelé ukazatele jsou vidět. Ty, uh, ty statistiky půlů, Uh, kolik jako našli blok, bloků, tak uh, to, to je vidět, že to, když se podíváš do blockchainu, uh, ani nemusíš mít žádný nástroje, by, byť jsou, dají se dohledat, tak, uh, tak vidíš, jaký lak má který půl. A když jsme, když jsme občas, když si udělá člověk ty, ten výpočet, kolik prachů za jaký období uh, některý velký PPS půly uh, vlastně museli dát hmm. uh, jako uživatelům na odměnách, tak je to je to jako... Monstrozným číslem. čísla. No. Hmm. Samozřejmě i na druhou stranu. Hmm. Dlouhodobě se to, se to se uh, to jako vyrovná. Jenom jenom tam není minimum, mm -hmm. nebo maximum. Mm -hmm. To je ten problém. Kdyby kdybys věděl, že to je ohraničený, tak to tak je to triviální. To je to bychom měli PPS, no, ale ono jasný, to nemá, nemá žádnou hranici. Jasný, no. A mimochodem, uh, jakým způsobem Vlastně poznáváme, který blok vytěžil který půl. Je to čistě tou zprávou jako v Coinbase transakci? Je to jako podpisem jo. Vlastně? Je to jenom úzus, ne, nepsaný pravidlo, že uh, půly dávají vlastní signaturu uh, do bloku, co je nejjednodušší způsob. Uh, další samozřejmě by bylo uh, jako chain, jako uh, analýza a, a grupování bloků podle uh, adres, na kterou se ten blok vytěžil. Protože ty, ty, ty jako půl chceš manipulovat s těma penězma, když se najdou. Mm. A, a typicky to je tak, že ty půly těžej na svoji adresu a potom distribují ty peníze dál. Takže grupováním bloků, který mají stejnou adresu, anebo jsou, uh, nebo jsou, nebo jsou, Já tak tím Tímhle způsobem mm -hmm. bys analýzou těch transakcí dokázal určit, že tohle je jeden půl nebo tohle, tohle je yeah. jeden půl a, a pak stačí jedna líknutá informace, víš, který to je. Yes. Ale to se moc neděje, ty, ty půly vlastně říkají uh, sami od sebe, že, uh, že to jsou oni. Mm -hmm. Super, super. Další asi větší téma komodifikace hash rate, hash rate jako komodita a vznik jako derivátů na hash rate, protože si říkal, že pro hodně těch jako velkých public půlů nebo public minerů, co mají ty velké farmy, tak je to jako docela divočina ta ekonomika vůbec toho, protože máš spoustu jako variabilních věcí, máš tam tu difficulty, máš tam prostě, kdy ti přijde, asi, jak se mění ta architektura a samozřejmě cena Bitcoinu. tak Hypoteticky by tohle mohlo jako uh, trošku vyřešit to, že máš nějaký jako deriváty na hashrit, že jo? Jasně, a ono to je to ten problém uh, je adresovatelný uh, ze spoustu různých stran a ta mm, ty deriváty přímo nad těch je jedna z nich velmi příme, přímá možnost, uh, nebo můžeš jít cestou Uh, jako práce a uh, se proti chování přímo uh, Bitcoinového kurzu. Uh, můžeš, existují existuj určitě, nevím jestli ještě, ale existovaly uh, features pro uh, difficulty, hmm. což je vlastně do, vel do určitý míry proxy toho hashratu, uh, ale jednoznačně to vede k tomu, že ty nástroje Uh, jako jsou potřeba. Ty, ty, kdokoliv, kdo je finančně trošku vzdělanější nebo přichází uh, z jiného než garážového světa a ví, co je futures, uh, je, je, v tom biznesu, který dělal uh, zvykle na to, že to tak prostě je, tak to samozřejmě uh, jako přináší i do, uh, do tohohle našeho světa jako tenhle ten vítr, že je to vlastně běžný, že ne, není důvod, proč by, uh, proč by člověk se nemohl hedžovat proti uh, špatnému vývoji uh, hodnoty rateu v budoucnu. Mm. A je samozřejmě otázka, do jaké míry uh, stačí tyhle ty pomocný, já nevím, uh, future na difficulty, uh, nebo do jaké míry je dobrý, aby to podkladový aktivum uh, nebo ta věc byla vyloženě třeba hash rate, ale je to ta, ta tendence obecně je, je silnější a silnější v čase k tomu chápat, chápat hash rate jako komoditu a, a s tím spojený všechny vlastně běžný operace, který se s komoditama dělají, že si kupuješ mm -hmm. prostě pšenici příští rok a pak ji prodáš, ale nikdy ti pšenici nepřivezou, tak a někomu teda nakonec tu pšenici přivezou, mm -hmm. tak tohle to tím směrem to dají i v případě hash rateu. A už teda vznikají nějaký takovýhle derivative nástroje? ještě neexistuje žádná, pokud vím, která by měla jako, jako, ten podklad vyložení hash rate, který by byl daily variable. Mm -hmm. Prostě si na konci dne prostě uh, listopad příštího roku, uh, když ti zůstane tiket v ruce, tak dostaneš prostě 10 beta hashů uh, během toho měsíce uh, na, na svůj účet na nějakým poolu. Tohle ještě neexistuje. Respektive mm -hmm. existuje to ve formě uh, jako bilaterálních uh, forward kontraktů, nějaký formě uh, obchodovaný prostě um, takhle u stolu, že si ty příslušní uh, uh, lidi jako domluví, že já jsem miner a někdo jiný chce ex expozici uh, do tohle toho marketu, chtí, poklepou si rukou, když to jde docela, docela dobře, tak tak miner má jako jistotu, že, že bude mít prachy a a někdo jiný na tom vydělá, protože je ochotný uh, riskovat, že uh, to může dopadnout hodně blbě, ale zároveň, když to půjde plus minus dobře, tak na to něco vydělá hmm. a, a miner si odnese absolutní jistotu. Tak do určitý míry jako OTC trading uh, hash rateových kontraktů funguje? Já nemám přesný data o tom, uh, v jakém to je objemu. Ani jsem to v poslední době neskoumal. Plus je občas těžký se k takové informaci dostat, že to hmm. není, není, to otevřená burza žádná zatím, která by tohle to umožňovala, ale je to zajímavý téma, protože ta, ta potřeba je dost evidentní, jak velký trh to je a jestli existuje dost protistran k těm minerům a jaká by byla jejich motivace, jestli by dokázali uh, analyzovat ten trh natolik, aby si věřili, že je to pro ně profitabilní biznis nebo obchod, by někdo dokázal být trader na takovém trhu, tak uh, musí věřit, že chápe ty okolnosti líp než ten miner, což je klidně možný, protože co si budeme povídat, obrovský množství hashraditů je řízený lidma, který Uh, začínali s garážovou firmou, dělali, vydělali na tom nějaký peníze, proinvestovali zpátky do, do té farmy, ta firma se rozrostla co si, pak přijdou samozřejmě do uh, lidí, kteří uh, jsou z jiného, uh, z jiného průmyslu, ale spousta hashratů pořád je, je uh, jako ovlivňovaná nebo řízená lidma, kteří nejsou z finančního světa uh -huh. a nemají uh, tu ten zvyk uh, jako analyzovat věci tak, jak když někdo posuzuje uh, na 50 stránkách, jestli tahle akce je dobrý nápad nebo ne, že to přeženo. Ale pro toho tradera na druhé straně by to byl jako denní chlebíček. On by prostě musel chápat, že věci typu půl doručování uh, nového shreddu ovlivňují tu věc. No? Takže uh, třeba problémy s uh, dodávkami jakých věcí v celém tom supply chainu pro výrobu mindru. Můžou mít efekt na spožděné nebo nespožděné dodávky uh, dodávky uh, těch zařízení, což se propaguje do difficulty. A pokud držím hedge proti ceně Bitcoinu, tak ta difficulty je ten, ten faktor, který ovlivňuje, jak cený ten hash rate bude. Mm -hmm. A já, pokud mám ten insight dostatečně dobrý, tak jsem schopný tohle, tohle zobchodovat. Mm -hmm. jo, ale když se na to budu soustředit, tak je to zajímavý, zajímavý trh. A uh, Mindři typicky tenhle ten uh, pohled sami o sobě nemají a v ten, ten je tak bohatý, že možná to někdo dělá. Fajn, ale já prostě můžu být buď lepší, anebo, uh, nebo budu, budu, ten obchod dělat s někým, kdo tenhle ten uh, takhle detailní hled nemá. A, je... a, to je vlastně ta jedna z těch klíčových otázek o životoschopnosti toho trhu, je jestli se na světě a kdy případně najde dost hráčů, kteří by měli, že to řeknu, koule na to, dělat tu protistrnu těm mindroom. Mm. A pak by to byla jako super, super hra. Mm. A si myslím, že takový entity na světě jsou, je strašně těžký odhadovat, kolik jich je a, a jaký, jaký objem by ten, ten trh měl mít. Je to něco, co nás samozřejmě zajímá uh, extrémně, to přirozený vývoj uh, jako na tom, řekněme, miningovém poli, mm. ale za, zatím to v tomhle rozměru uh, jako veřejně, uh, veřejně dostupná burza, na kterým by se obchodoval, uh, futures hashrate, včetně doručování, tak, tak neexistuje, no. Mm. Mm. Uh, no, očividně, protože uh, ty velké farmy jako ten Core Scientific Iris, tak uh, ty se zdají, že jsou jako na pokraji solventnosti, tak se asi nehedžovali. protože by asi takovýhle problémy potom neměli. A to jsou přitom jako fakt velký hráči, takže zřejmě tady to ještě není úplně standard. Uh, jo, já, nezbývá, než, než souhlasit. Je otázka, uh, do jaký míry by to řešilo, jako všechny problémy těch minerů. a do nějaké míry určitě jo. A ten, ten aspekt uh, kontraktů, které ty firmy mají s, v daném místě nebo s dodavatelem dodavatelema energií, uh, to je něco, co se jako špatně generalizuje. Hmm. Uh, zrovna, zrovna ty dodávky elektrické energie jsou něco, co uh, je jako obrovský problém v tom uh, biznise. Uřídit to tak, aby, aby ten miner přežil, uh, že znovu má to nějaký cykly, jsou tam externality, které se špatně, uh, špatně odhadují. Uh. Mm -hmm. Ale jo, ten prostor pro uh, dozrávání toho trhu k něčemu uh, ještě jako sofistikovanějšímu využí, uh, a využívání nástrojů uh, takhle finančního světa, který se nabízejí, určitě tam ještě prostor je, no. Ten mm -hmm. vývoj uh, budeme sledovat. Pokud mining a bitcoin uh, bude ještě chvíli fungovat, což všichni doufáme, že jo. Mm -hmm. Tak to byly deriváty z hlediska těžařů, ale mě ještě zajímá, uvažoval jsem to o tom už před lety, že by bylo dobrý mít jako nějaký forward kontrakt na umístění transakce v bloku třeba za rok. Nějakým rozpětím několika mm -hmm. dní. Když budu třeba firma, která má uh, nějaký payroll, vyplácem lidi prostě v Bitcoinu uh, a hypoteticky čelím riziku, že transakč, že transakční feečka budou 100 satoshi za byte a já chci budgetovat třeba na 20 satoshi za byte, uh, tak bych měl mít možnost si koupit právě umístění v bloku po měsících s rozpětím třeba toho, musí to odejít prostě tady v nějakém. Mm, prospětí jednoho týdne a koupit si to třeba u nějakého půl. Myslíš si, že něco takového bude někdy možný? Uh, Nebo to je možný už dnes? Možný to určitě je, možný to je dneska. Jo. Hmm. Jako, možný, že nemusíš, možný to je dneska, Nemusíš dělat jenom, uh, protože aktuálně... Naprosto, naprosto věcně, no. fakticky. Jo. Když uh, když přijdeš a řekneš uh, v, já nevím, týdnu 12. Příštího roku chci uh, tolik a tolik uh, transakcí téhle velikosti v bloku uhum. a uh, jsem ochotný za to zaplatit. Uh, a, to, a to, co za to budeš ochotný zaplatit, bude dostatečně ridikulózní na to, aby jsme věděli, že uh, ja, tak, tak technicky dneska můžeme udělat ten deal tady. Uhum. A nema, není žádný důvod, proč proč by to nemělo dopadnout. A prostě příští nebo daný týden ty transakce, jako když je pošleš včas, tak, tak prostě se dostanou do toho bloku. A ten, ten trade jde udělat. Jak moc je to dobrý nápad dělat, je samozřejmě jako zajímavý. To je zajímavá otázka, co by to znamenalo, co by to znamenalo pro celý ekosystém a pro celý Bitcoin v momentě, kdyby objem takhle Uh, jako generovaných transakcí rostl, protože by to efektivně znamenalo, že, uh, že by půly ignorovali mempool mm. uh, a, vlastně by si drželi privátní mempool, za který uh, to je jako kdyby dal transakční poplatek tomu půlu uh, někde stranou. Jo? Mm. Si tady ty nám dáš prachy a my dostaneme do, do uh, bloku transakci, která má malý fee. Mm, jasně. aby se to neplatil dvakrát ale ta transakce by se nikdy nedostala do bloku uh, v momentě, kdy budeme optimalizovat na, na co největší fee. a, mm. a teď tím vlastně říkáš, že uh, já ignoruju transakce z mempoolu půlu do nějaký míry. Mm. Mm. A že co, co by bylo zdraví nebo nezdraví z pohledu celého ekosystému, je otázka, ale technicky to je možné určitě dneska. Jestli by kolem toho někdy bude uh, jako reálný trh, to nevím, Uh, když by ty podmínky byly, uh, nebo kdyby ten use case byl dostatečně uh, častý, tak asi proč ne? Spíš bych čekal, že, to, že by to udělal uh, nějaký silnější půl jako, jako službu, že chceš si nechat zaménovat transakci, tak za ní zaplať a já ti ji tam dostanu. A jako rozšíření, OK, jsem schopný ti to uh, jako před nebo garantovat někdy do budoucna jako, jako, jako ten forward v ozovkách. Uh, pravda je, že pak není důvod, proč, uh, proč neobchodovat přímo ten prostor. Mm. No, to by určitě nad tím šlo postavit, to je už jenom technický, uh, technický prvek, že já mám uh, jako půl si věřím, že uh, budu mít dostatečný hash rate, Uh, že mám kapacitu uh, v daném týdnu statisticky třeba nevím, 50 bloků uh -huh. a abych měl rozumnou jistotu, že, uh, že to uplatím nebo že se to stane, tak řeknu fajn, mám 30 bloků, který dokážu garantovat a je to tolik a tolik uh, jako bytů, který tam dokážu dostat, pokud je transakce, nějaký charakteristiky, zase se dá jako ukázat, aby, to, aby ten margin byl Uh, proto dostatečně dobrý, takže vím, že mám vlastně v daném týdnu, a nevím, megabyte plácnu. Uh -huh. no? a, a, ten jsem schopný jako nabídnout, to by jako nebyl problém. No? Uh -huh. jako technicky to potom zexekovat je, je dost v pozovkách triviální, znamená to být schopný na, na backendu půlu ovlivňovat výběr transakcí vlastně dynamicky přes nějakou vnější konfiguraci nebo Uh, nebo nějak jinak. Uh -huh. To je řešitelný, uh, my to vyřešený, máme, moc to nepoužíváme, protože prostě nechcem kravit uh, s transakcemi v bloku. Ta uh, incentiva je naprosto logická, že vybírat uh, z mém půlu transakce, které mají co největší fee versus jejich uh, uh, velikost. A, ale jsme schopní občas nějakou takovou uh, transakci z důvodu, který nám v dané chvíli přijdou buď dobrý nebo vtipný nebo něco taky tam dát, ale uh, moc tím jako nechcem kravit, no. Mm -hmm. Ale tohle by udělat šlo. Asi uh, bych musel trochu přemýšlet, uh, jak moc bychom se chtěli nebo nechtěli zapojit a do jaký míry, protože do, do jaký míry by to bylo by to bylo zajímavý nástroj uh, a mohlo by to být zdravý, od nějaký míry už by to zdraví být možná nemuselo, ale to je asi na jinou diskuzi. No, hmm. no protože uh, já si jako dokážu představit, že pokud se jako Bitcoin stane globálně nějak jako ještě víc, jako významným, jako skutečně začne hrát uh, nějakou roli na, prosím, poli mezinárodních jako peněz a vyrovnávání a tak, tak mi přijde jako trošku zvláštní, že by to celé bylo jako v důsledku postavené na tom, že vždycky byduješ jako umístění v tom příštím bloku a tak jako hloupě, že jenom jo. prostě tím, že jako přeplatíš ostatní a je to taková jo. dost jako primitivní, takový dost primitivní způsob tady jo, té jo. aukce, že? Já si jako i dovedu představit větší synchronizaci půlů na základě na základě takovéhle jako poptávky toho širšího trhu. Jednoduše je to samozřejmě vystupovat jako půl jako dodavatel toho prostoru. Hmm. Nějakého garantovanýho a, a pak to, pak oni mezi sebou soupeřejí uh, tím, že jako nabízej, uh, nabízejí, ten prostor jako nezávisle. No, to je, uh. jak to je jako prostě, ty seš uh, ta kontejnerová loď, ale seš v přístavu a teprve tam jako si, se přehazují ty obchodníci, aby jo, ti jo. umístili kontejner oproti tomu, že si to prostě předplatíš na měsíc. Jako já bych doufal osobně, že uh, situace nebude nikdy natolik tragická s tím prostorem v ploku, že by tohle muselo být potřeba. Mm -hmm. A teď nemyslím, jako, že by se měl zvedat velikost bloku a to absurdum, ale že, že technologie kolem prostě možně by ten jako pohyb peněz v rámci jako bitcoinu v jakýkoliv vrstvě nad základní vrstvou, by byl aby to prostě fungovalo dostatečně dobře. Mm -hmm. Chápu, že třeba pro vyloženě jako settlement, jako velký settlement pro systémy, který by jinak byly na, na jiné vrstvě, ale potřebu být jako zakotvený v, v, v chainu přímo, že by tahle ta varianta toho si předplatit, ten prostor, že by mohla, že by mohla být velmi zajímavá, Uh, I kvůli tomu, že ta prediktabilita toho, já se dostanu do toho chainu, abych uh, nějakým způsobem zafixoval uh, i, i ten layer nad sebou. Uh, takže by mohla být jako moc fajn, no. Mm -hmm. jo. téma. A doufám, že se o tom jako trošku rozvine ta diskuze, protože jsem o tom nikdy nikoho neslyšel moc. Já může. taky ne, já taky ne. A uh, tak. 2022, budeme si pamatovat, že, že jsi s tím přišel a, a nebudeme si být spor na to, kdo, kdo byl uh, se myšlenky. Možný to určitě, no, technicky je to triviální, spíš hmm. uh, někdo musí, asi ten tlak musí být dostatečně silný na to, aby se tím lidi zabývali uh, jako dostatečně a to, aby to fungovalo. Dneska hmm. už ta ty očekávání od služby tohohle typu jsou, Relativně vysoký, že. Ale jo, třeba to, třeba to vznikne. Dobře, dobře. A trošičku oslím ústek k halvingům, mm -hmm. protože ty transakční poplatky, odměna za blok a tak, to jako samozřejmě prostě hodně souvisí. Halvingy a security budgety. Vy jste si prošli vlastně všema halvingama, nebo první halving byl asi 2012, tak to tam, tuším, že 2012, nebo 2011, On tenkrát to bylo trošku rychlejší, jo. No. Možná, možná už Já, 11. Okay. Pak byl 16, 20, no tak to spíš bylo 12 asi. Hele, nevím. Nepamatuju si. <laughs> řekněme, řekněme. To je, to je úplně jedna, no. Pro, pro davatu, že to bylo 12, 16, Vždycky 20. Vždycky si pamatuješ uh, ten, ten poslední víc. No a takže vy jste zažili nějaký tři halvinky a příští halving je už vlastně docela blízko. Jako v době vydání toho podcastu to bude asi už méně než 500 dní podle nějakého halvinku kloku, hmm. co jsem teďka našel. To je Vychází to zatím na březen 2024, asi 18 měsíců to je. A v Popiš ty halvinky, <laughs> jak to uh, dopadlo jedním slovem tragédie. No jasně, z pohledu miningu je to samozřejmě uh, jako hrozná událost, protože uh, někdo přijde a bez toho, aniž by se tě na cokoliv ptal, tak ti prostě zařízne polovinu příjmu. A, a, a že z tohohle pohledu je to, je to samozřejmě uh, děsivá událost. Na druhou stranu, a to není jako ten pohled není jediný a, a ten příslip a zvedání, a zvedání kurzu v souvislosti s halvingem a tak do velké míry a, jako pomáhá ten strach utišit s tím, že ta kompenzace v tom příjmu je prostě daná zrůstající cenou bitcoinu. A, takže mezi minery, pokud vím žádná Uh, nějaká panika děsivá neprobíhá, když se blíží halving, protože všichni uh, jako vědí, co přesně přijde, co se stane, jak to funguje. A je to nepříjemná událost, uh, ale zároveň jako business as usual do určitý míry. Mm. A, a historicky ta, ten růst ceny byl, uh, byl jako hezký uh, i, i v období uh, kolem halvingu. Uh, takže tato proroctví uh, děsivý se jako nikdy nenaplnilo. Plus profitabilita miningu uh, může být klidně taková uh, před halvingem, že, uh, že i to sražení na polovinu může pořád zůstat uh, jako v, v černých číslech pro, pro spoustu minerů. Hmm. No a pokud ne, uh, tak uh, je to problém jenom pro, pro minery, který jsou na tom jako s cenou za vytěžený Bitcoin nejhůř. Jo. Ta, ta, ta metrika toho, že já musím vynaložit nějaké množství peněz, k tomu bych vytěžil jednotku Bitcoinu nějakou Satoshi, tak uh, ta ukazuje, jestli se vyplatí nebo nevyplatí v dané chvíli těžit mě uh, na daný difficulty s mýma nákladama. Samozřejmě komplikovanější je to s, s započítáváním investičních nákladů a podobných legrací, ale ten základ je vlastně docela jednoduchý. A když mi to přestane vycházet, tak to, co mindři prostě dělají a dělat budou, je, že se odpojejí, což zjednodušuje život někomu jinému. A potom uh, je to druhý faktor, jak. Uh, jak ta situace mi pomáhá kompenzovat mou ztrátu. Uh, už to najednou není polovina, ale když se 10 minerů mm. odpojí, tak a už s nimi nesoupeřím a dostávám o tolik, o tolik víc. A, uh, je to jako wild událost, je se spoustu věcí, hodně se kolem toho mluví, ale ten princip je jako triviální, no. mm -hmm. A jak ukáž na security budget a udržitelnost uh, právě odměn protižaře, růst podílu transakčních poplatků? Uh, mám osobně rezervovaný uh, pohled, jsem víc jako, že, že se vlastně dívám, co se bude dít. Uh, nemám úplně silný názor, co se stane. Uh, a vlastně ani ani nepotřebuji. Uh, nemyslím si, že je úplně jednoduchý uh, to ovlivnit a že Tak jako stoicky to koukám, že ta situace buď začne eskalovat v problém, a potom je otázka, jaký jsou možný řešení. Ten tlak rozhodně není takový, aby existovala jakákoliv skupina lidí, kteří by se tím začali zabývat a, a, a chtěli přijít s nějakým řešením, že těch řešení není není jako moc, nebo jsou dost jako nukleární, když bychom chtěli. Já, jako Taylor Mission třeba, co navrhuje Peter Todd, že nebudeme mít 21 milionů, ale nekonečno. Uh, je to jedna z přirozených variant a jako já si dovedu některé uh, ty varianty představit, že by byly uh, pro Bitcoin života schopný, je hrozně je ve si otázka, jak moc uh, radikálně se člověk chce držet uh, té jedné správné cesty. Uh, na, ne, nejsem uh, zastáncem 50 růz, různých uh, Bitcoin Visions. Uh, myslím si, že ty pravidla, tak jak, uh, jak fungují, tak jsou velmi rozumně nastavený a je, je velká hodnota v tom do nich nesahat. Hmm. Uh, na druhou stranu uh, ten problém jako malého budžetu pro, pro minery je reálný uh, a může se ukázat, že je to tak velký téma, to tak velký problém, uh, že by to bylo důležitější, než jako nesahat na relativně uh, jako zásadní uh, věci, jako že Bitcoin nemá uh, v určité chvíli žádnou, uh, žádnou inflaci. Mm -hmm. A já si to osobně dovedu představit, uh, ale nejsem si jistý, jestli to jako nutně musí nastat. Takže jsem v pozorovacím módu a není to určitě tenhle halving. Mm -hmm. Já si nedokážu představit, že by to někdy uh, jako mělo koncenzus, že by se sáhlo mm -hmm. jako na takhle základní princip Bitcoinu. Podle mě by se prostě forknul další shitcoin. Jako... Je to úplně klidně možný, uh, protože uh, ta, ta diverzita pohledů by na, na to téma byla obrovská a najít jako v tomhletom, v tomhletom shodu, uh, pravděpodobně by to znamenalo, že uh, Bitcoin už je v pěkných v té chvíli jako srajdách, aby dostatečné množství lidí uh, to přesvědčilo, vlastně většinu, a teď jakou většinu a koho, je <laughs> složitá otázka, ale většinu ovlivňovatelů na to, že to je dobrý nápad, na to by, by už podle mě muselo se dít něco nehezkýho. Hmm. Jo, že to, nedovedu si představit, že to byla a předběžná opatrnost. Mm -hmm, jsme se prostě v jednu chvíli domluvili, no, OK, to jako smrdí a za čtyři roky to bude velký problém, tak to pojďme udělat. Hmm. Tak tomu, jak nevěřím Hmm. Byť by to mohlo být uh, ve finále uh, jako nejlepší, nejlepší řešení, ale to nejlepší je strašně subjektivní pohled a tam by to asi skapalo. Mm -hmm. Zajímavý, no. Podle mě uh, se toho asi dožijem, kdy takovýhle návrh budou na stole. Nějaký jako dva, tři halvinky si dokážu představit, když ta odměna bude prostě jeden bitcoin no. za blok a ty transakční poplatky nebudou dostatečný z jakýhokoliv důvodu tak takovéhle debaty asi budou na stole. Jasně, já strašně doufám v, v rozšíření a, a inteligenci vrstev nad, nad vlastním prostě blockchainem. Mhm. A, ale jde to bohužel prostě přímo proti, proti tomu, že aby mining zůstal bezpečný, tak prostě musí generovat peníze. Mm -hmm. jako v současném stavu. Měnit způsob, měnit proof of work za uh, cokoliv jiného, je podle mě dramaticky uh, jako složitější případně, když by to někdo chtěl navrhnout, než se domluvit na, uh, na uvolňování nějakých peněz, mindroom, uh, jako platba za, za za security. To je úplně mm -hmm. nepředstavitelné, že by se stalo. Uh, to by stoprocentně vedlo jako ke splitu, a tak jo. uvidíme, no. Mm -hmm. Já si dokážu spíš představit, než uh, jako fork na úrovni protokolu. Uh, spíš jako nějaký koncenzus jako velkých hráčů, že prostě HOLD budou dávat jako, uh, uměle vysoký poplatky, a že to bude prostě jako donate té sítě, uh, a prostě, že vznikne jakoby nějaká aliance tady těch jako velkých hráčů, jako třeba i MicroStrategy, Burs a takovýchhle, který prostě budou říkat, hele, my dáváme uh, prostě jednou týdně jeden Bitcoin transakční poplatek, aby to Tak má, ono by to šlo vynutit. Protože jako to pro ně bude racionální, racionální náklad, že? Ano, by to šlo samozřejmě vynutit uh, jako softwarkem uh, že prostě přestanu akceptovat uh, jako uměle, uměle vytvořený uh, jako polisy na, na velikost fee. Aha. A nebudu prostě akceptovat bloky, které nesplňují tyhle ty dodateční pravidla uh, o, výšce transakčních poplatků a nazdar. Jo. Já k, tomu ne, k tomu nepotřebuju v úzovkách ani uh, jako minery. Hmm. Já to je znovu jako vynutitelný ekosystémem. Jako Byť hmm. si nemyslím, že, že to je cesta, kterou, která by měla velkou šanci na, uh, na vítězství. Je to jako zajímavý problém. Já netrávím moc času a nikdy jsem netrávil přemýšlením o variantách, jak z toho ven. Je to nicméně velmi zajímavý téma a podle mě to bude na stole víc, jak říkáš, za dva, tři, čtyři halvenky úplně jednoduše. Možná, možná dřív, ale... Hmm. Hmm. Jo, tak zase něco, k čemu se vrátíme. Za deset let. máme deriváty, máme tady řešení security budgetu. A teďka jsem ztratil no, ne, své ne, nevím, jestli uh, tím, jak postupuje jako uh, vývoj hardwareu i na těžbu uh, prostě mílovýma krokama dopředu, někdo může říct, že ne mílovým, ale pořád ta progrese tady je, tak... Uh, ten problém je reálný, že ty, Uh, v určitou chvíli může být mnohem jednodušší získat velké množství, uh, procentuálně velké množství uh, hash rateu v síti, uh, pokud prostě já mám přístup k dobrý technologii a ta síť není ovlivněná nebo není omezovaná uh, dodávka hardwareu. Dneska to pořád ještě tak, nebo ve vě, většině uh, období uh, jako života Bitcoinu, byl hash primárně ovlivněný uh, dodávkou hardwaru. Uh -huh. A cokoliv někdo vyrobil, tak ten tak no, skonzumoval. Dodávka obrovská, že ja? Takže to takže bylo těžké jako koncentrovat u sebe ty aspekty. Takže ty nejseš no. schopný uh, vlastně získat nějakou velikánskou velikánský podíl jinak než že bys musel vynaložit jako extrémně obrovské množství nákladů, bylo by to vidět, uh, riskuješ tím spoustu. Není prostě možný se k tomu hardwareu dostat. Prostě mm -hmm. si to nevyrobíš, když uh, nějaká třípísmenková agentura na jedné straně světa nebo šestipísmenková na ale <laughs> Prostě to není možný. Jo? Ale je to kvůli tomu, že veškerý hardware, který se vyrobí, jak skončí na sítě. Mm -hmm. A ten, který odpadne, Uh, tak je prostě příliš pomalý na to, aby šel zneužít. Uh -huh. Prostě je to šrot. Jo? V momentě, kdy. Uh, a to něco stojí. Ten hardware je fakt drahý. Technologie, ty technologie jsou fakt drahý. Takže v momentě, kdy ta síť neužíví uh, ten přísun toho hardwareu, uh -huh. tak najednou uh, se otvírá kapsa, kdy já můžu vyrobit hardware, ale ten se nedostane na síť, nikdo ho nevidí a. Uh, Není po něm ta poptávka, takže já můžu, aniž by prostě se v fuzovkách cokoliv, cokoliv událo, tak můžu ten hash rate jako získávat, byť, byť to není nikdy vidět. Mm -hmm. to v dnešní situaci to je nemyslitelný, v objemu, který by byl potřeba. Mm. Ale čím menší ta sítě a čím lepší ta technologie, tak tím jednodušší by bylo a prostě takhle připojit nějakou, nějakou domin, dominantní množství šeritu. Ta situace je podle mě hodně daleko, když se člověk podívá, kolik energie je, je jako potřeba pro provozování miningu dneska na světě, je to jako obrovské číslo. A že by to samozřejmě znamenalo, že trh neuživí ten hardware a, a zároveň. A, ty dostupné místa, které umožňují ve velkém provozovat mining, takže nejsou využití. Mm -hmm. ty, ty kap, ta kapacita je jako na obou na stranách. Ale stejně, jo. když ty prachy tam nebudou, tak, tak se tahle ta situace jako zhoršuje významně. Mm -hmm. mm -hmm. Super. Další hezký téma, OFAC, OFAC compliance. Mm -hmm. uh, Co to je? Ethereum, <laughs> <laughs> to, to, to Ethereum přešlo na of stake a teďka po Twitteru běhají takové hezké infografiky o tom, že prostě 90% blokuje OFAC compliance a uh, ne víc teďka někdo říká že Bitcoinu se to stát nemůže, někdo zase že Bitcoinu se to stát může. Co si o tom myslíš ty jako OFAC? Dobře, OFAC compliance, co to je? Dokážeš to vysvětlit? Já můžu, můžu, můžu říct z našeho pohledu zjednodušeně sankční seznamy americké vlády, který říkají kdo je hodnej a kdo implicitně kdo je hodnej, ale hlavně explicitně kdo je zlej, s kým Uh, s kým uh, lidi nemají dělat biznis uh -huh. a, a typicky jako nepřítel státu a, a to jako... Problém, který to způsobuje, je, že samozřejmě americké entity mají uh, mají povinnost respektovat uh, ten, ten sankční seznam, uh, propaguje se to na entity po celém světě, uh -huh. protože uh, když my chceme mít uh, amerického klienta a Třeba na půlu máme nějaký, nějakou veřejně obchodovanou společnost jako Mindra, tak on nemůže dělat biznis s entitou, která nerespektuje ty sankční seznamy. Jo? Takže my třeba jsme opakovaně dostávali historicky uh, jako dotazy na to, jestli uh, prostě respektem uh, ten seznam sankční. Jo? Pro nás to znamená, že uh, někdo, kdo co znelíbí Americké vládě, tak u nás nemůže těžit. Když u nás bude těžit a my budeme posílat prachy, uh, tak se můžeme rozloučit s tím, že, uh, že, a provalí se to, což se provalí, protože mu pošlem prachy uh, v, v blockchainu, tak se můžeme rozloučit s tím, že u nás můžou ty společnosti těžit. Mm -hmm. jo? Je to strašně nepříjemná věc, protože jako co nám je jako potom, je, je po těch sančních seznamech fakt kulový. Já na, na to můžu mít svůj vlastní názor, ale tahle ta gilotina nám ten Damokluv meč, který tebe tebou vysí, že uh, jeden člověk někde je z Iránu, který si založí účet, my nikoho, my, ne, my nemáme žádný jména, já, my, ať u nás ježí, kdo chce, já, v, v tam. tak v momentě, kdy si u nás uh, udělá účet a my mu pošleme prachy, uh, tak máme jako sakra problém. A hmm. takže se s tím samozřejmě musíme jako posvávat, ale není to ten problém, o kterém ten zásadní, a to je jako cenzurování transakcí, hmm. což to naštěstí... To, to, co jsi popisoval, to je prostě výplata rewardů. Jo, to, je, to je dělání, jo. zjednodušení vlastně dělání biznesu s někým, kdo je na tom seznamu, hmm. kterýho ty musíš poznat podle čehokoliv co jako údajů, který v tom, který jsou jako vylistovaný. Takže my z toho důvodu, že to může být smrtící uh, věc pro nás, tak jsme, uh, tak samozřejmě stahujeme ten seznam a, a, a lustrujeme si ty, ty klienty a s tím řekneme, hele, uh, máš blbou e-mailovou adresu, že to tak jako zjednoduším, protože prostě koseš jako na seznamu. Zatím to není to něco, co by bylo úplně běžný a nesne, za nás ty lidi neznáme, a kdokoliv anonymní uh, u nás může těžit. Uh, akorát my prostě nemůžeme posílat prachy na adresy, na který, uh, na který mm. nemůžeme okay. obecně dělat. Já ten je to velmi minoritní záležitost, uh, ale, a je to prostě oser. Mm. Naštěstí v, bit, v, v, Bitcoinu zatím uh, není tak silná, silný tlak na Cenzurování transakcí, s kterým bychom měli dramaticky větší problém. Už tohle je eh, jako obtížný zkousnout, že se prostě musíš eh, takhle jako podřídit. Ale ty ten trade-off na jednu a druhou stranu eh, je prostě ještě takový, že dobrý e-mail o adresu máš blbou nebo PLT o adresu máš blbou, tak, tak s tím asi jsme schopni žít, že že to ten systém umí uh, poznat. Uh, cenzurovat transakce je něco, co se jako příčí velice naštěstí, to prostě nestojíme před tím dilematem, uh, že buď zavřem půl, anebo uh, zavřem půl ve smyslu, že uh, na, náš podíl díky, uh, díky tomu klesne na neudržitelnou hodnotu, to je efektivně zavření půlu díky, díky uh, jako scoringu. Tak naštěstí nejsme před tím dilematem, že by se museli uh, jako řešit, jestli jít touhletou cestou a říct, hele, tak se vyserte oči a, a, my to jako balíme, anebo se jako poslušně uh, podřídíme uh, pan v bílém domě. Mm. Uh, nechci se dostat do té situace, uh, co se o tomhle rozhodovat. Jako mám samozřejmě jasnou preferenci, ne to přijde celý jako stupidní, ale uh, a kompletně proti, uh... jako proti smyslu. Uh -huh. uh, ale ta realita každodenní je, uh, je prostě, hmm. není, no, není bílá, no. Tak uh, tam je největší obava, že ty uh, jako veřejný půly, jako je Foundry, ty prostě to jako ta ideologie zajímat nebude, že že pokud by jako jim řídili, musíte tady prostě respektovat ten sankční seznam a jako nepřijímat do bloku transakce, které jsou na tom, adresy, které jsou na tom seznamu, tak oni to prostě budou akceptovat. Uh, jo, prostě budou já si, já si jako osobně myslím, že, že by takovouhle cestu zvolila asi většina nebo dostatek půlu, aby to byla většina hash rateu. Mm -hmm. uh, To, co by byl v takových chvíli průšvih, uh, pokud by to znamenalo, že já nemůžu stavět bloky nad blokem, uh, který má takovouhle transakci. Mm -hmm. To, je, to, to yes. je nukleární varianta. Uh, doufám, že někdo v patřičných místech nebude dostatečně chytrý, aby, aby pokryval tuhle variantu, protože to, že já nevkládám uh, transakci uh, s adresou se se seznamu do bloku, je jenom jako první aproximace té cenzury, že jo. Uh -huh. To je prostě jenom OK, tak, tak fajn, tak já tam nedám tuhle transakci, jak si profiltruji, mám půl následný, následný. ale já ve skutečnosti čižím na bloku, který, potvrduji blok, který už má, že ono je to ve finále jako stupidní, ta, ta, ta cenzura tohohle typu. Pořádná cenzura by byla, prostě se toho nesmíš dotknout. Uh -huh. Jako no, ale to Ale jako kdy, že? A potom má to nějaký jako nuance, který bys no. musel nadefinovat, ale nadefinovatelný to stoprocentně je. Mm -hmm. a, a to v tu chvíli by byl jako o, mnohem větší průšvih. Naštěstí ty, ten seznam není, on je to víc precedens a, a ten problém je víc na, na úrovni precedensu, než, než že by to fakticky byl problém, protože jako obejít to je triviální pro kohokoliv. Prostě ta jedna pitomá adresa, kterou už nějaký ten úředník dostal do té ruky, aby, aby se dostal do toho seznamu, tak je prostě jedna z, z adres, tak si udám jinou. Mm -hmm. jo? Uh, ale je to pitomej precedens a pitomej, uh, je to začátek a technická příprava na to, že potom můžeš cenzurovat jinak. A tam leží, podle mě, ten zásadní problém, že my si připravujeme nástroje a to je takový to vaření té žáby. Prostě hmm. už je to normální, tak to cenzurujeme kvůli, protože to je nějaký terorista uh, z Iránu, tak to přece není žádný problém, že jo. Hmm. Uh, ale v momentě, kdy, kdy uh, ten mechanismus je na světě a ta technologie je a je, je, je konsenzus na tom, že to je vlastně normální, nebo si na to lidi zvyknou, tak uh, to otvírá prostor pro jako úplně jiný zvěrstva. A, to, a tam si myslím, že je ten zásadní problém. Ale, ale ono je to, že ne, nechceš dělat ten první krok uh, k tomu, aby to pak vedlo uh, k tomu, který ty nechceš. Ty, mm. Ta obezřetnost mm. už v tuhle chvíli je určitě na místě. Uh, jenom je to... Je, ne, není to jednoduché rozhodování, protože ty bezprostřední uh, kroky samy o sobě můžou být relativně jako harones. Mm -hmm. Dobře. Další... Zajímavý téma, co mi bylo doporučený, decentralizovaný půle. ani jsem nevěděl, že jako nějaký takový koncept existuje. <laughs> Já jsem to slyšel. Uh, jsem na to chviličku zkoumal kdysi mm -hmm. a ale jenom hrozně krátce. Nikdy jsem nenašel koncept, který by mě přesvědčil, že je jako života schopný. Mm -hmm. tam, tam je ta myšlenka taková, že tu rovnou z té Coinbase transakce by si rozdělil prostě ty já, odměny a otěže, Vlastně půl, jedna z rolí půlu je uh, rozsekat ty bitcoiny, který si vytěžejí a v případě scoringu doslova a rozdělit je lidem podle zásluh. No, to je nějaký, nějaký účetnictví, který se ten půl vede uh, a, a na základě toho posílá prachy. A něco, co se lidem líbí, je to, že to je centrální entita, která prostě vytěží ty prachy na svou adresu a potom podle toho svého interního účetnictví je, je vydává ven. A když tohle chce někdo odstranit, tak to znamená, že, že už v době, kdy se těží, tak uh, musí, asi musí být známá uh, sada adres hmm. a peněz, množství peněz, který, na který se uh, jako má případně vytěžit ten blok. Vytěžit se dá blok na libovolný množství adres. Těch outputů, který uh, můžou být v, v Coinbase je, uh, je spousta, uh, plus se dají dělat samozřejmě triky, že, v, uh, spomyslím, uh, že, že ty pravidla jsou takový, že můžu v Coinbase si poslat na nějaký adres a rovnou v tom uh, bloku je je spendnout, protože uh, mám pocit, že tam je, že, že existuje výjimka, že já nemůžu hejbat uh, s kojinama, který se čerstvě vytěžej, mm -hmm. ale, ale pokud jsou je stejný bloku, tak si myslím, že to jde, ale to bych teďka kecal, možná, že, že, že to byl jenom koncept, o kterém jsem se s někým bavil a, a nakonec to uh, tak nefunguje, ale to je jedno. Prostě vytěžím uh, na uh, 2000 outputů nějaký prachy, a uh, dělám to po koordinaci, peer-to-peer -peer prakticky, po koordinaci s ostatníma úzlama, uh, který taky těžejí v rámci tohle distribuovaného půlu. A my se vlastně spolu uh, dohadujeme uh, o tom, jak má vypadat ta Coinbase. A nějaké koncepty existují. Uh, já si to v praxi nedovedu představit víc než uh, jako takový akademické cvičení anebo. Hmm. něco, co, co může fungovat pro vyložení nadšence. A když se podívám na problémy, které my řešíme s klientama, tak uh, to vůbec, vůbec to nesouvisí s tím, že by uh, někomu vadil jeden hop uh, navíc, nebo že ty mindři chtějí partnera, který jim poskytuje nějakou službu, můžou se na ní spolehnout a v případě, že oni uh, zabrání aby něco posrali, a. Uh, je to pro ně partner, který mi pomáhá jako předcházet problémům, případně řešit jejich problémy. Mm. A že ten tlak, to je jak, jak, jak normální, jak burza. Jo? Pro většinu lidí je prostě normální burza hrozně jednoduchý koncept. Mám tam účet, jak to funguje, můžeme se bavit o, o tom, proč to není třeba ideální. Z ideologického důvodu, nebo proč prostě, když nemám svý klíče, bla, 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 burzy, nebo heckyburs -he a tr, ale pořád je mnohem jednodušší mentálně mít ten účet na té burze. Mm -hmm. A pro minery to platí stejně, ne-li víc. Takže já si nemyslím, že se to někdy jako dramaticky rozšíří, že ty problémy spojený s tím se shodnout o tom, jak ten blok má uh, vypadat. Že ta ergonomie toho řešení je prostě příliš špatná. Mm -hmm. a, ta, a, a ten PPS asi těžko někdo jako udělá tímhle způsobem. Mm -hmm. uh, awesome. Ale jako ta idea sama o sobě je jako zajímavá. Mm -hmm. uh, je to jako pěkný, protože to jde v duchu, uh, v, v, v duchu odstraňování zbytečných centrálních autorit. Do určité míry tenhle ten problém separuje a řeší stratum V2, mm -hmm. který vlastně umožňuje rozčlenit, rozseknout významy půlu na vícero entit, kde ta accounting strana, ta, ta, ta strana, která pracuje s těma prachama, může být uh, jako jiná, než, než někdo, kdo ti, uh, kdo ti říká, jakou, jaký blok máš těžit. A dokáže tyhle dvě do věci separovat a tím pádem uh, dávat i minerům větší možnosti ve výběru partnerů, uh, s, kterýma, uh, s kterýma tu či onu aktivitu dělají. A celý to je samozřejmě postavení na, na tom, že si uh, můžu jako miner ve, plně na implementovaném stratumu V2 v tom protokolu, když, když ho budu, uh, budu mít. Takže si můžu vybírat své transakce do bloku, mm -hmm. anebo jiný partner než půl, uh, kterýmu já třeba věřím, že necenzuruje transakce, uh, takže uh, tak, můžu používat uh, jeho. A, a naopak ten půl už v tu chvíli je jenom to účetnictví. V pozovkách hmm. jenom, a to je spousta jako procesování dat, bla, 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 Ale, ale ta, ta, klíčová hodnota je, je, je to účetnictví. Jo. Stratum V2 teda ten trošku jako navrací tu rozhodovací pravomoc jednotlivým těžařům, že jo, a trošku ji bere do tomu půlu. A vy používáte Stratum V2 už několik let, že jo, a teďka se Spiral jste udělali nějaký partnerství na standardizaci toho Stratum V2, jestli tomu dobře no, rozumím. Jo, Popěš, jo, co jste. De, de, Stratum V2 jde tím směrem, jenom do, dokončím tu předchozí Aha. věc, nejde zdaleka tak daleko jako distribuovaný půl, ale je to podle mě pragmatická, uh, pragmatický krok, uh, který, který může být uh, jako globálně rozšířený. No, Stratum V2 je velký, uh, velký témata, to co, se, uh, to, co se děje nebo se oznámilo teďka je, je vlastně uh, spolupráce na uh, konečně se v, na světě objevilo dost lidí, který, pro který je ten protokol zajímavý, až natolik, že jsou ochotní se účastnit na jeho implementaci, prosazování, a teda teda vznikla vlastně skupina vývojářů, který píšou implementaci Stratomu V2 a jeho jako podprotokolů jako open source projekt, na který přispívá uh, jako pár firm po světě. Spiral je jedním z nich a, a my vlastně participujeme na, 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 tom projektu taky za, za prvé uh, to občas takové jako babysitting, že ten protokol je dost složitý, a když někdo nepíše, nepsal uh, nic, co je buď klient nebo server i V1, nedej bože překladová proxy, Uh, tak je tam spousta jako věcí, které nejsou úplně na první pohled zřejmé a Stratum V2 je jako složitý protokol. Je to jako sada různých protokolů, které dohromady uh, spolu mají nějak fungovat a ty, ty nuance, které člověk musí chápat, aby, uh, aby to mohl implementovat, tak jsou poměrně jako hluboký a nejsou, nejsou nutně zřejmé. Tak my tam uh, do velké míry uh, figurujem jako uh, jako pomocník v tom se zorientovat. A, a, a ten cíl je, aby ta open source implementace byla vlastně referenční implementace toho protokolu, aby se na to dalo dívat jako, hele, buď compliant s tím, co dělá tohle, nebo převezmi ten kód přímo. A a budeš v pohodě. Budou si ty zařízení spolu moc jako příjemně povídat a ne, nebude. Ne, jeden z největších problémů, který s přechodem na nový protokol, speciálně když je jako relativně komplexní, je, tak ten problém je nekompatibilita nestoprocentní ne kompatibilita. Mm. A Obrovský, obrovský téma, ale ten průšvih je, že když jednou vyráš zařízení, který ve svém firméru implementuje nějaký dialekt toho protokolu ale on vlastně není úplně přesně to samý, jako co implementují půly, proti čemu jsi to testoval, tak ti to fungovalo, ale když mezi dodáš nějakou proxy třetí strany, jak už to fungovat nebude, a ty nemůžeš zaktualizovat ten firmware, protože prostě je někde uh, jako ve, ve světě na farmách, uh, tam nějaký, uh, nějaký elektrárny v Africe, mm. tak už nikdy nemůžeš nepodporovat tu verzi toho protokolu, který tam je, a ten mes, který uh, tím můžeš vytvořit, je obrovský. Takže ten, teď jsme ve fázi, kdy uh, jedna z klíčových priorit uh, je, aby se vůbec uh, jsme se jako dokázali shodnout a vynutit nějaký uh, jako in, interoperability testing uh, hmm. kritéria, a, a co si ten protokol jako to říká drtivou většinu těch věcí. Ta specka je strašně dlouhá, vlastně těch zpráv je tam spousta, jako z dobrých důvodů, většina asi snad, ale to neznamená, že to je jednoduše neimplementovatelný správně. Některé věci jsou, jsou tam vlastně vycházející z předpokladu, že člověk, který tu specku čte a pak implementuje, tak asi jako tomu rozumí, má, má tu zkušenost na nějaký úrovni, protože je strašně těžký to napsat vlastně úplně, úplně dokonale. Mm -hmm. A takhle dokonale to napsaný není. Takže <laughs> to je to, to, to jeden z problémů, který uh, jako máme, který s tou adopcí budou, je zařízení, že všechny ty uh, implementace budou opravdu uh, plně kompatibilní. A mm -hmm. uh, ty jsi zmiňoval, že my máme, uh, že používáme uh, V2 už nějakou dobu. To je pravda, ale jenom vlastně poměrně malý subset, to je to jenom miningový protokol, těch podprotokolů tam je víc, ten hlavní miningový je, je samozřejmě ten první, který potřebuješ a, a, z něho jsme vlastně vytáhli jenom část, která je potřeba pro připojování koncových zařízení k prvnímu upstream úzlu. Jo, kde, kde, prostě já jsem zařízení, já těžím, ty mi dávají práce, ti budou výsledky. To je ten nejtriviálnější use case a Uh, pro podporu tohohle uh, ti stačí jenom podmnožena té miningové části Stratom V2. To máme naimplementovanou, plus nějaký extensions, který nám umožňují sbírat uh, informace o tom, jak se to zařízení chová, kvůli nějaké diagnostice a tak dále. Ten mechanismus extensions uh, v tom protokolu je, ja, ten uh, využíváme taky, ale není to plná, uh, plná implementace <coughs> všeho, co. Ten, ta specifikace definuje. Je, je to část. Děláme na, máme vlastně teď na půlové straně vlastně celou serverovou implementaci napsanou, ale, ale v té plné šíři není klient, který by ji v tuhle chvíli využíval. Na druhou stranu vzniká teda to SRI, stratum reference implementation, A nevím, jestli už to v tý, v tom článku je takhle pojmenovaný, že jsme hmm, dlouho byla bylo nějaká, bylo. Uh, nějaká diskuze o tom, jak tomu jako říkat, tak tenhle ten projekt jako postupně uh, by měl pokrýt všechny ty protokoly, hmm. uh, ten kód je v RASTu, uh, je použitelný prakticky kdekoliv. Teď se bavíme o uh, bindingcích pro C, uh, jedna holčina podporovaná Galaxy, píše nebo bude, bude psát vlastně v do CG Mineru tak, aby CG Miner dokázal jako, jako jeden využít knihovnu, která poběží v sobě ten, ten rastový kód a mohl CG Miner v nějaký základní verzi běžet prostě z, jako přes V2 mm -hmm je znovu je to ten nejjednodušší case, kdy, kdy to je to koncový zařízení, takže ta, ta, komplexita to není tak veliká. Různé věci tohoto typu vznikají, ta, to momentum je, je hezký, Bitmain má z velké části naimplementováno, byť na, vlastně na straně půlu i na straně klientů, jako v těch zařízení, mm -hmm. což je fascinující, akorát je průšvih, že to není kompatibilní. A, to není vůbec prča. <laughs> Naštěstí vlastně uh, ta specka se vyvíjí pořád pod, pod tíhou uh, té uh, praktické implementace. Se ukazuje, že uh, některé věci by bylo, chytří, bylo bývalo chytřejší udělat jinak a je uh, síla Dělat ten koncenzus a měnit tu specku. A teď v poslední době se třeba měnily věci kolem uh, té základní kryptografie uh, pro zabezpečení spojení, což efektivně dělá z toho protokolu úplně jiný protokol, že když bys hmm. měl tu původní verzi, tak ta nová je nekompatibilní, což je až jako super. To je v, po v pohodě, protože se to tolik nepoužívá. My si hold uh, musíme u nás na serverech uh, naimplementovat na detekci, které z těch dialektů to, to je, protože naše zařízení historicky prostě používali tu tu původní verzi té kryptografie. A, ale tak toto to momentum kolem, kolem toho je jako větší, hmm. firmy se do toho jako zapojujou. a možná, že ty i, i změny toho protokolu, tak jak se jak teďka přichází, jak jsou vlastně pozitivní kvůli, kvůli tomu, že až v momentě, kdy se zastaví uh, případní modifikace té specifikace uh, Stratumové 2, tak v tu chvíli teprve lze rozumně uvažovat o nějakým plošnějším nasazení. To, čeho se bojíme úplně nejvíc, je, že uh, Bitmain 3D řekne, tak my jsme to napsali, takhle to funguje, máme v obě dvě ty strany, krásně nám to vůči sobě funguje a tak tak my jsme první a díky, že jsme vyhráli tady takhle venko. Teď ty zařízení prostě půjdou ven, a, no ale oni nebudou kompatibilní s tím, co, že to zařízení, když mu nakonfiguruješ v2.5, který nebude půl, tak bude vajzlo. A to, to, tohle je něco, s čím musíme jako teď aktivně pracovat, uh, aby se nestalo. Jo. Ale je to zároveň něco, s čím jsme jako počítali, že Uh, oni že... jako, tak se s nima bavíte, ne, ale je to těžká debata. Jo, jo to... Je, je to... Ne, oni, jsou, uh, oni jsou jako super ochotní se bavit, ale je to jako šokující kulturně jazyková bariéra. Uh, fakt veliký problém, uh, pokud někdo neumí dostatečně dobře anglicky, mm -hmm. a i když umí, tak ne vždycky se prostě dohodneš. Jako to rozuměním slovům, tím stejným větám je prostě jiný tady a jiný tam. Mm. A uh, já vím, že to zní jako, jako pohádka, ale, ale prostě tak je. Takže my, my občas, teďka už na nějakých uh, schůzkách si bereme, hlavně Achima, který umí plynule čínsky, čínsky mm. aby, aby jsme měli ten rozhovor v čínštině a ne v angličtině. Mm protože uh, oni potom dokážou říct ty věci a pochopit ty věci asi líp a já chemie je super, tak my už si to pak jako uh, v té češtině také jako vyřešíme. Teď bizarní když jsme měli jako tříjazyčnou uh, schůzku, kdy tam prostě jsou uh, lidi uh, ze států, uh, Číňani, vždycky aspoň 15 na tom kolu, přeháním. A, a potom češi, ne? Takže ty chvíli to běží v čínštině, pak v angličtině a potom, aby Jáchym nemusel prostě překládat z čínštiny do angličtiny a, a my si z, z té angličtiny pak do češtiny v hlavě, protože to je další hmm. je to no, další, uh, další ztrátá informace, tak vlastně tam běží jako tři jazyky. A je to jako vtipný, no? <laughs> <laughs> Ta vůle naštěstí je, oni slyšejí slyšej na to, že nebo dělají, že slyšejí uh, na to, že ta kompatibilita je důležitá, ale vlastně i Spiral, i my uh, tohle vidíme jako největší uh, riziko. Hmm. Ne to, že by to půly nechtěli naimplementovat, vendoři, uh, nebo že to všechno je vyřešitelný, jenom s nějakým množstvím práce. I ta koordinace je těžká, je to hodně lidí, dělají to spoustu lidí, uh, je jenom jako dobrovolně, někdo má nějaký granty, tak prostě to celý uh, uřídit je nějaký putí. Ale jsou to řešitelný problémy. Mm, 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 velmi zajímavý, díky. Tak, sekce Pool Fun. Uh, u vás je možný se zapsat nějakou zprávu do transakce, že jo? Abízíte tady to jako službu. Hele... Slyšel. Nebo v minulosti jste nabízeli? Hele, je to, je to přesně v tom režimu, že když to někdo potřebuje, anebo ukáže nějaký dostatečně zábavný důvod, proč to udělat, mm -hmm. tak to umíme. Neděláme to jako, jako pravidelnou službu, ani tak, že bychom prostě nám chodili requesty tady s nějakýma mašušněma za to a my tam sypali transakce. To neděláme. Uh, ani na to nemáme ty systémy připravené, aby to bylo vyloženě jako vysokofrekvenční událost, řekněme. Mm -hmm. Ale umíme to udělat. A uh, myslím, že to je tak jako akorát balanc. Uh, Nemyslím si, že ten use case businessové je tak silný, aby stálo za to tím trávit hodně času. Zároveň mít tu možnost je, je prostě dobrý, No. Mm -hmm. no uh... Vy jste měli historicky, když byl Bitcoin lov v Salvadoru, že jo, tak ten první den jste dali nějakou jako speciální zprávu do Bohu. Jo, jo. A to jsou přesně ty jako rare události jednou za čas, kdy na to nic nic nestojí. Mhm. Tak nás to nic nestojí, my tam dáme transakci, jakou chcem s libovolným fí. Takže ti to stojí nějaký fí, ale nemusíš soutěžit uh, s někým jiným, že na těch miningovém uh, úzlu prostě zhrí, že, že, se to přemíchá uh, do těch, řekněme, prioritizovaných transakcí, které se z mempoolu berou. A mm. uh, to jak umíme. Uh, ale je to, to jsou, takováhle zpráva je jako bar bytů a teoreticky by se dalo vlastně uvažovat, že pokud to fee není kompetitivní, tak uh, to okrádá minery, na, na, na tom výdělku, ale ten výdělek za tu jednu transakci nebo za ten rozdíl, to úplně vůbec to jako neřešíme jako nějaký ublížení mm. uh, těm minerům, protože to je v rozsahu, který je jako marginální. No. Jasně, jasně. A teďka jste měli nedávno uh, nějaký asci logo, že jo? <laughs> jo, to bylo vtipný, no. To si prej, no. Uh, tam jako kodil ty, aby, aby to vůbec uh, šlo? No ono totiž uh, jako není úplně prča, uh, ta transakce, která tam je která vlastně potom, když se na ní podíváš jako správným způsobem, tak, tak dělá v obrázek, uh -huh. jako uh, obrázek, tak ta transakce uh, je poskládaná ze spousty outputů, které mají v sobě uh, ty příslušné uh, bajty, ale ona, ona není jako standardně akceptovatelná. Prostě ty uzly uh, jí nepustí do mempoolu. Uh -huh. A takže dostat se to do toho bloku bylo jako trochu víc práce, než jenom udělat tu transakci, submitnout ji do, do mempoolu, nechat si ji rozdistribuovat po, po miningových a říct, hele, tuhle tu transakci tam chci. Mm -hmm. Protože ona se jako mezi těma mempoolama nešíří. Mm -hmm. a, takže to byl jako větší voříšek, vyžralo to nějaký programování, ale, ale, jako dalo se to udělat a, ale je to něco, co nechcem moc opakovat a určitě proto nechcem psát, uh, psát nějaký, uh, nějaký, nástroj, který by to umožňovali, uh, umožňovali nějak ve větším objemu. Byla to vyloženě taková jako hezká technologická hračka, uh, která tohle umožnila. Protože to pravidlo, který zabraňuje dostání se téhle transakce do mempoolu, není, uh, není nesouvisí s konsenzem. Že když už je jednou v bloku, tak uh, nikdo nemá problém s tou transakcí. Úzle mm -hmm. ji normálně přijímají a je to pravidlo nad Bempulem, což je vlastně úplně nezávislá záležitost. Mm -hmm. A ale pořád ta Bitcoin Bitcoinda implementace, uh, který jako používáme, že ho, po všech svých miningových uzlech, tak uh, nechceš kvůli tomu pečovat uh, a rediplovat celou infrastrukturu kvůli tomu, abys tam dostal takovouhle věc, takže mm -hmm. pak jsme museli Donutit zvnějšku každý ten uzel, aby, aby si akceptoval tu transakci lokálně, ale už se nešířila jako dál. Takže ji mm. už ji nikde, jiný, žádný ten klient uh, uh, ne, ne, nevezme no, k sobě. Mm. A ty zároveň potřebuješ uh, tu transakci dostat do celé své infrastruktury, protože každý jeden uzel uh, těžební, v kterém se ti koncentruje ten výkon, tak je třeba dvacetina a půl. Mm. A čekat na to, až zrovna tahle dvacetina mm. vytěží uh, blok, tak to je prostě uh, mm. to je lomeno. lomeno. – Dvacetina z pěti procent, jo. by trvalo dlouho. Jasný, jasný. Uh, já nalinkuju tady ty speciální transakce vaše, případně pokud je k tomu nějaký povídání ještě na blogu, tak to nalinkuju pod video. Jasně. Ať se lidi podívají, co, co tam vytváříte. No. <laughs> A uh, máš k tomu ještě něco? Ne, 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 je to. Je to občas se prostě stane, že uh, já už třeba moc neprogramuju, bohužel, a, a speciálně ne na půlu, protože uh, jsme velmi opatrní na uh, jako sahání do vylaženě půlový miningový uh, kód. Zmiňovali jsme prostě tu. tu tu děsivost kontrolování, že tam fakt všechno ve všech případech funguje správně kvůli laku, tak jsme dost jako opatrný na tohle. A, ale tohle byla zase jednou vyloženě bitcoinově specifická věc, kdy člověk jako může chviličku jako programovat, tak, tak, takových věcí, kdyby bylo víc, tak by to bylo skvělý. Samozřejmě dá se programovat pak miliarda jiných zajímavých věcí, když by, když by člověk chtěl v rámci projektů, který děláme, ale Většinou to je už poměrně daleko od té uh, jako základní bitcoinové vrstvy. Mm -hmm. to... Mm, to věřím, že je krásný se na to zase šáhnout. A uh, už jsme tady poměrně dlouho, tak za chvilku to teda tak z velké části dělal, uh, dělal kolega, aby to, to nevypadalo, že, uh, <laughs> že já tady jako vymýšlím takovýhle, nebo dělám takovýhle krásný věci, participovat na tom, na tom řešení kolikrát. Takový hezký taky. Mm -hmm. Co Brains dluhopisy? Brains dluhopisy jsou uh, způsob, jak neutráce bitcoiny v nepříznivý stržní situaci. Uh -huh. vlastně, a vydáváte era... z té loni, že jo? Jo, jo, jo. A, a teď, uh, teď máme jako novou, uh, novou tranši uh, to je vlastně něco, co, co je úplně přirozený, normální, běžný a nás to jako roky nenapadlo, protože jsme se bavili o tom, že můžeš vyrůst z libovolní garáže a po, postupně prostě ty vlivy uh, toho, co je běžný ve, ve světě, který je mimo tvoji specializaci, mm -hmm. uh, tak ty dluhopisy jsou jenom uh, jako přirozený způsob, jak, uh, jak pracovat trochu, uh, trochu inteligentněji uh, s uh, coinama, který máme tak abychom jako ne, nemuseli kvot jako prodávat nějaký, nějaký zásoby kovinu, jako který věříme, že budou prodávat za lepších, za lepších okolností. No. Mm -hmm. Jasně, ale vy na rozdíl od to, toho, co jsme se bavili, jako nestavíte farmu, že to, Ty prostředky nepoužíváte na to, ne, abyste to, nakoupili to, asiky. Jasně, no, ta, ta, ta firma má už poměrně velký náklady na, na lidi, což je jeden z uh, našich největších, uh, největších výdajů plus uh, hardwareové projekty, uh, který máme uh, rozběhnutý nebo plánujeme, jak jsou kapitálově, uh, tak je náročnější. Uh, Byť to není um, jako porovnatelný s, uh, s částkama, který bychom, o kterých jsme se bavili, uh, to ani náhodou, my, my se snažíme být v jako konzervativní, uh, protože se nechceme dostat do té situace, že bychom se nechali v vozovkách vypláchnout nějakým nepříjemným pohybem kurzu. Těch, hmm. těch případů kolem nás bylo tolik a tolik, že vlastně doteď jsme se žádnému takovému riziku nevystavovali vůbec, byť i, i jako sebe menšímu a, a vlastně všechny investice, které jsme dělali, tak byly z vlastních peněz vždycky. Hmm. A Teď, je, teď, to ani není tak, že bychom potřebovali se zadlužit, ale je to víc o, o, o tom, v který, chvíli, o, v kterých chvíli s těma coinama pracovat. Mm -hmm. a... Jo. a nějaký detaily, o... protože teďka máte nějakou novou emisi, že jo? A kdy o tom zveřejníte jako nějaký detaily? Hele, nevím, nevím přesně, kdyby měly ty materiály ven, ale Vím, že už jsou v přípravě, takže věřím tomu, že jednotky týdnů a, a měla by jít ven nějaká komunikace, která která to vysvětluje, dává lidem trochu, trochu víc detailů a je to určitě zajímavý. Myslím si, že je to pěkný nástroj, jak jak člověk může pracovat i se svýma penězma, když, když má nějakou. Nějakou cash navíc potřebuje s tím uh, se bránit současné inflaci, aspoň nějak. Mm. Uh, je to jako díl, který na obě strany může dávat velký smysl. Mm -hmm. Není to žádná jako raketová, raketová věda. Uh, takže určitě ať se, uh, se ozvěte. Jo. Jo, ten ten prostor je relativně myslím, veliký. Ale... Když říkáš v rámci jednotek týdů, Tady to natáčení vyjde možná tak za dva týdny, takže hypoteticky v té době už budete mít informace a to na linku zase. A je, je to možné, nedokážu teď říct hmm. to, to datum. Mm -hmm. Špatná příprava, nedostal jsem poznámky jako ty. A... <laughs> <laughs> to je v pořádku. Až něco bude, tak to nazdívím rád. Určitě, děkujeme a, moc. OK, OK. To je víceméně všechno z těch jako témat, co jsem měl napsaný. Tak mě na závěr zajímá, co takhle jako máš jako nějaký svoje hobby, když na tady byl Honza. Před, před závěrem a zajímá, uh, jestli, uh, jestli se dozvěděl něco překvapivého, nebo, nebo co, co pro tebe bylo zajímavý z té jako, domény miningové, o který jsme hmm? se bavili, to je nějaký jako, výsek toho, co, uh, v čem se normálně uh, bohy pohybujeme, tak... Zajímá Ale... člověku, který není vyloženě na ponořený v téhle oblasti, tak co, co bylo hmm. zajímavý? zajímavé? Asi ty reward, ty reward způsoby, hmm. protože o tom jsem vůbec netušil, že je jako víc takhle přístupů a jak, velk, jak, jak, se tam mění to rozpoložení rizika mezi jednotlivými těžařami a těm půlem, hmm. to je velice zajímavé a že se vlastně jako většina půlů je ochotná vystavovat takovýhlemu riziku, a potom jako chápu, proč Binance má vlastní půl, Bitmain má vlastní půl, protože to jsou prostě obrovsky kapitalizované firmy, které si to můžou dovolit. Jo. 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 To mi přišlo velice zajímavé. A jako obecně ta ekonomika těžby a jak jako, je to jako kontraintuitivní proti tomu, co se jako hodně lidí myslí. Že prostě těžba mm. je něco takového, že máš jako stabilní příjem, je to jako relativně předvídatelný, jako až by se dal říct pasivní příjem. Prostě pořídíš si mm. nějaký zařízení, to si někde píchneš, jo. napojíš se na půl, chodí ti bitcoiny. A <laughs> to, to tak vlastně vůbec není. <laughs> <laughs> jako jo, no. Je to jeden z nejdivočnějších částí bitcoinu, si myslím. Ty, ty příběhy jsou úžasný a děsivý. Takhle hmm. se to míchá, jako dějí ty cykly a dějí se věci. Je to strašně zajímavé, to jako vidět, být toho účastný a moc to, moc to nějak jako ovlivňovat, ale uh, my jsme vždycky říkali, že je skvělý vidět to, být součástí, ale nebejt ten minor. <laughs> jo? No to je pravda, vy jste my, vlastně my, my, v dost specifický, za specifický pozici, no. My, my teda těžíme, máme vlastní farmu, malou, ale uh, určenou na uh, testování uh, mm -hmm. firméru, na uh, spoustu prostě hraní s hardwarem a, a, a s firmwarem, se softwarem. Ale není to tak, že bychom tady v Evropě dokázali uživit uh, ku životaschopnou farmu mm. uh, jednoduše. Takže my, my jsme takový jako no? Jsi, jen tím, že, že jsme agregátor uh, výkonu, tak. A jako fungujeme jako miner, mm -hmm. ale nemáme tu expozici přímo, mm -hmm. že se scoringovým systémem jsme vlastně relativně safe a je to jaký důvod, proč uh, ten půlmuch takhle přežije, že jsme to nakousli uh, víckrát. Uh, s tím firmérem jsme blíž ještě o kousek dál, ale zase je to uh, něco, že to primární riziko ty investice do hardwareu a, a zařizování té farmy, tak uh, nese náš klient a ne přímo my. Mm -hmm. uh, jako já osobně mi by se líbilo mít uh, mít i farmu a má těžit a být fakt miner, akorát to v našich podmínkách tady není úplně uh, mm -hmm. jako ro, rozumný. Nebo těžko zrealizovatelný, byla by to jako distrakce řešit to někde na druhé straně světa, by se dalo, ale pak to trošku ztrácí, to kouzlo toho, že, že to člověk má pod nosem a je to jako hračka, mm -hmm. což by bylo strašně zajímavé, i, i, i proto uh, přijde ti nový člověk do firmy, jako protáhnout uh, tu farmu, by bylo jako bylo super. Hmm, to My necháváme občas, nevím, jestli se to ještě pořád dneska děje, ale ať si mohli lidi pohrát s minerem, udělat si účet na, na půlu, vyzkoušet si, jak to jako funguje. Ta, je to jako jiný, když o tom někde čteš a, a jiný, když si to projdeš sám a, mm -hmm. a mít ten hardware v nějakém rozumném množství a, a vyzkoušet si, podívat se na tu farmu, bylo hmm. super. Ale nejsme miner, no. v tom úplně striktním uh, slova smyslu. A v Evropě, uh, na Islandu se docela těží, ne? Nebo je to stavit, uh, jo, v, v, v Norsku něco, já jsou místa, kde se dá najít, ale typ, typicky kdekoliv je, kdekoliv si v místě, kde je hodně lidí, anebo průmysl, mm -hmm. uh, tak je vlastně strašně těžký najít místo pro Uh, pro minera, protože ta výkupní cena té energie, když někdo dokáže produkovat, tak typicky odpovídá tomu, co uh, lidi nebo, nebo, ty provozy jsou ochotní zaplatit za tu, za to energii a to bývá víc, než kolik ty potřebuješ jako miner, aby ta cena byla, aby se ti vyplatilo těžit. Mhm. Pak jsou ten věcí, který ovlivňují navíc nebo specifický místa, ale ta, ta základní korovnice uh, furt platí. A když tady ve střední Evropě prostě uh, je, ta, ta obchodování s energiema je jako, naprosto no, běžný, všechny vzdálenosti jsou blízký, ty uh, dráty přenesou uh, tu energii relativně daleko s uh, relativně malýma ztrátama, tak tady ten trh je tak flexibilní, že pro uh, minery Uh, není moc místo, hmm. protože ta cena je prostě vyšší, než si, než si můžou dovolit, no. – Jo. Hmm. – Ale v nějaký… Jako... – No tak jako třeba v tom Texasu se těží, ne? Máte nějakého toho autora na blog a ten napsal ten Bitcoin Mining Handbook, nebo kdo, kdo vám to vlastně napsal? Uh, – Daniel Frumkin. – Jo, to byl Daniel Frumkin. Uh, – Tak my se snažíme poslední dobou publikovat víc věcí, když uh, člověk vyjde, vyleze z komfortní zóny, že která uh, něco vyprodukuje uh, Tohle typu, tak třeba moje tendence by byla, že ty věci jsou vlastně úplně jako normální, že je zná jako každý, kdo, kdo, ale ona to tak samozřejmě není, bys prostě ta specializace, tak, tak uh, se snažíme poslední dobou dávat víc věcí ven k, k, ke studování, čtení. Uh, je to pak jako hezký, když, když někdo přijde a řekne, že já tohle jsem si přečet, bylo to fajn, co mi to dalo, tak je to hezký pocit, ale Dan, Dan uh, vyprodukoval spoustu, uh, spoustu, dobrýho materiálu. No. Uh -huh, uh -huh. Jo, a zase posluchačům doporučuji uh, Brains Blog a Brains Publishing, kde tady ty všechny skvělé věci vychází. A máte, k toho ještě, doporučení. máte toho ještě hodně v plánu na příští rok, co jsem slyšel? A jo, plány jsou levný. <laughs> Dělat plány je, je příjemný a, a fajn a těší je to realizovat. A realizovat v termínu, v kterém by si člověk představoval, no, ale jo. to bude asi platit pro, pro všechny ostatní úplně stejně. No. Uhum. Tak teďka se možná dostanu k té otázce, co jsem chtěl Jo, jo, položit. to je <laughs> uh, A to jsou, to jsou už jenom jako na závěr nějaký koníčky mimo Bitcoiny, jestli máš. Když jsem tady měl Honzu čapka, tak říkal, mm. že staví ty lodičky, nebo oni jako, to jsou asi docela velký lodě podle toho, co popisoval. To mi přišlo jako docela fascinující. Ty máš něco podobného. Hele, já jsem uh, strašně moc let trávil hodně času tancováním. A byl mm -hmm. to jako dominantní koníček. Pak přišel covid a, a už je pravda, že chvíli, chvíli před covidem mě to trochu, trochu pouštělo. A já, co se soukromího času týče, poslední dobou, tak, tak mě to berou dvě úžasné věci. Jedna je naše prvorozený měmínko, a Artur, který mu bylo pár dní zpátky, sedm měsíců. To je zdroj, tak Koníček na ještě hodně dlouho, je to jako úžasná Aha. věc. A tak s tím mám to štěstí trávit, trávit dost času. A druhá věc, co mě zaměstnává a zároveň i baví, je jako, jako amatérský architekt, stavař, stavby vedoucí, že jsme začali stavět dům a nějakou dobu jako řešili, hmm. co to bude. A to mě vlastně až překvapivě jako bavilo se toho procesu účastnit nebo baví a je to úplně, úplně něco jiného, než co jsem kdy dělal mm -hmm. a člověk může jít v kterémkoliv místě, nebo volně hluboko a furt jako objevuje spoustu zajímavých věcí a máme naštěstí jako skvělý uh, architekty a a ty projektanty, které jsou jako velmi sdílní, a, a, a já mám doma prostě modely, a kdyby byl prostě fakt jako super profi architekt, tak si doma to můžu jako tahat, modelovat, co si. Mm -hmm. A je, je to jako pěkná, zároveň inženýrská a zároveň z té architektonické strany trochu jako umělecká. Práce teď to tak hodně přeháním. nechci. Hmm, jo, jo, ale, ale, ale to je, jako, je, je to jako, Takže si ty... sám jako spolu navrhuješ ten dům. Uh, jo, jo, a vlastně pár týdnů zpátky jsme začali kopat, takže uh, ten proces uh, toho, uh, co znamená uh, jako řídit uh, stavbu nebo být účastný té stavby, že nemáme generálního dodavatele, že spousta věcí je organizovaná trochu víc napřímo, než, než když by člověk vzal takhle balík peněz a, a řekl takhle tohle, co chci udělat, tak mi to postavte a já za dva roky přijdu, tak, tak, tak to nemáme ze spousty důvodů. Uh -huh. A takže jsem jako víc, víc zapojený do toho procesu a je to je to jako fascinující, takže na nějaký čas ještě uh, tyhle ty dva koníčky budou brát asi mm -hmm. uh, mm -hmm. ve, veškerý soukromý čas. Krásně, no obojí uvidíš, jak ti bude hezky růst pod rukama, bude to dělat radost. Já už už dělá a doufám, že teda ještě nějakou chvíli bude. Mm -hmm. Ráda, ale děkuji moc. Máme skoro asi tři hodiny. No. Takže myslím si, že je hodně materiálu o miningu. A hodně materiálu se stříhání. Ne, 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 my se stříháme. Díky tak. moc za pozvání. Příjemný popovídání to bylo. Díky. Já děkuji a děkuji našim posluchačům. Vrkněte se na poznámky pod videem nebo na Spotify, dejte si odběr a sledujte Brains a všechno, co produkují Brains Insight, Brains Blog, Brains Publishing. Díky a zase příště, ahoj! Díky. Děkuji za poslech z CZ podcastu. Podcast je sponzorovaný firmou Trezor, trezor.io, hardwareové peněženky, dále firmou Brains, brains.i.com, těžba bitcoinu a provoz slashpoolu a také firmou biomasíčko.cz, na stránkách biomasíčko.cz můžete zadat promokód STEKUJ a dostanete 10% na váš první nákup pořádného hovězího. Děkuji, sledujte mě na stekuj.cz na Instagramu, přihlašte se k odběru mého newsletteru a samozřejmě k odběru na kanálu YouTube stekuj.cz. Díky a zase příště.